ale je to hrozný šrumec, je to prostě všechno zavřený, musíš, jo, jsi tam prostě, je to, je, je to prostě, jsou to závody profi. Tohle je takový víc v přírodě, že tam jako jsi fakt jako na kraji někde, na tom, na tom kopci, prostě tam jako blbneš, prostě, že tam... Ale je vidět, stavět, že jsi úplně rozářený. Přátelé, kamarádi, uh, vítám vás u dalšího dílu motopolků máme tady dneska, tak jak jsou různé obory činnosti, tak dneska tady máme závodníka Kamila Holána, ahoj Kamile, ahoj, který ahoj, jezdí přírodní okruhy, závody, závody, na přírodních okruzích, budeme se o tom bavit, protože pro mě to je taková kategorie závodníků, kteří jsou podle mě největší, největší blázni a tak uvidíme, jestli se to potvrdí nebo ne. Určitě to neslyšíš poprvé. Vítám tě u nás tady v Genezi, v prodejně v Praze. Díky, že jsi přišel a vy si přátelé uvařte kafe, seděte a poslouchejte. Já myslím, že bude, bude co a to bude pěkný povídání. Já moc děkuji za pozvání, jsem tady rád a, a, doufám, že přesně těším se, na, těším se na vyprávění o motorkách. No tak hele, ty se nemáš moc na co těšit, že ty budeš vyprávět, já si těším na vyprávění, že já jsem ten, do tady poslouchá, ale Kamele, řekni mi, ty jsi, je, to, je to pravda, než začneme vůbec jako k nějaké tvoje osobní historii, jste největší blázni na motorkách, víte, Road Race 3 nebo, nebo, nebo nejste, nebo jak je to? No, tak jako vypadá to asi zvenku, to vypadá mnohem bláznivěji, než, než je. To, to, to si myslím, že, že to nebezpečné to je určitě, to ne, to rozhodně nespochybňuju. A uh, jako já to nedělám určitě kvůli tomu, že bych si myslel, že to je nejbláznivější, a vlastně jako jenom kvůli tomu to dělám, ale prostě dělám to, protože ta rychlost vlastně a hlavně ten jako bezprostřední kontakt s tím prostředním okolo mě uchvátilo tolik, že, že, vlastně jsem od toho nemohl se jako otrhnout, jo? protože já jsem, já jsem začal mě na okruzích jezdit, závodit a bavilo mě to šíleně, jako bavilo mě to hrozně moc a pak jsem se k tomu dostal až po nějaký době, až po určitých zkušenostech a, a, vlastně jsem už pak bez toho nemohl být, jo? takže to pro mě to je strašně jako osobní taková Uh, jako asi věc nevysvětlitelná v podstatě, jo, protože samozřejmě uh, jsem si vědomý toho nebezpečí a všeho a nechci uh, zbytečně riskovat, ale na druhou stranu něco ve mně prostě je, co mě láká strašně to jako dělat. Vlastně mm. mě to nenechá na pokoji. A je to vzniklo to, až když jsem to jako vyzkoušel. Nebylo to, že, by, že bych zatím šel jako hned, jako když jsem to někde viděl, ale prostě až když jsem to vyzkoušel na vlastní kůži, to bylo poprvé v Hořicích, tak jsem objevil úplně svět vlastně a strašně mě to nadchlo, strašně mě to dostalo a vlastně jako pak už jsem se na to samozřejmě jako přeorientovával, no. takže, takže jako to je z toho mýho pohledu, no. samozřejmě je jako mi jasný, že, že, z pohledu diváka to vypadá šíleně, že jsme jako blázni, ale můžu říct, že, to, že když to děláme, tak určitě to neděláme z toho, že jsme se už se zešíleli, ale z toho, že se na to snažíme připravit co nejvíc a já se osobně myslím, že že by to měli dělat a dělají to většinou hodně zkušený, spíš jako závodníci, kteří přesně už si odbili něco třeba na těch okruzích nebo už mají něco za sebou a potom vlastně jakoby se to aspoň trošku jako zabraňuje tomu potenciálnímu nějakému, nějakému nebezpečí. Jako no, že? Takže dělám všechno pro to, aby to, Nebylo šílený, ale možná to vypadá jako... Na já ti musím říct, že já jsem řekl, že jste nejšílenější nebo nejbláznější, přesně jak jsem to formuloval, ale samozřejmě, a nejenom já, ale všichni ostatní to neříkáme s despektem, ale s velkým obdivem a respektem, jako, protože řekneme, ty, to jsou blázni, ale hledíme na vás, že jo, jsme jak přikovaní k tomu, že jo, dohořit se a, a na ostatní závody chodí víc a víc lidí, protože je to prostě je to strašně jako... Divácky je to lákavý. hrozně atraktivní, no, no protože je to, je, to, z toho důvodu, já si to myslím, je to přesně ten kontakt, jako stejně to, co jako já prožívám, že vlastně jdu blízko těch překážek a těch, těch to, v tom prostředí a zároveň i divákům, tak samozřejmě pro ty diváky je to taky hrozně lákavý, že jsou hrozně blízko vlastně toho té trati, tomu, že vlastně jako ten, vně, ten, věm je, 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 naprosto jako unikátní jako v tomhle tom směru, protože nejenom, že jako vidíš samozřejmě ty motorky, ale ty cítíš, že jo, prostě ten, ten, benzín, cítíš prostě ty tlakové vlny, když projíždějí ty motorky kolem. Tu, tu zvukovou vlnu. No, ta zvuková vlna, vlastně no. to všechno ten věm je prostě několikanásobně intenzivnější, než když na to koukáš jako z dálky, že jo, prostě na tribuně, no, nebo jako někde na tom motodromu, což já chápu, logicky to jinak nejde, že jo, jo, na těch předních tratích to prostě takhle takhle možný je, což je dobře a ty lidi to prostě jako láká, no. To je jasný, že, že, to je hrozně intenzivní zážitek, je to na nich vidět, jako no. Jasný. No dobře, ale tak hele, my jsme tešku začali jsme takhle z, Ostra docela. Pojďme k tobě, jako pojďme k malému Kamilovi někde z Vysočiny nebo na Vysočině, ty jsi zeždán nad Sázavou. Jak se vlastně vůbec dostal k motorkám a, a kdy a, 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 jak? Zkus nám říct nějakou takovou tu tvoji já jsem, příběh. No, já jsem začal právě vlastně pozdě docela, ale já mám staršího bráchu, jenom o dva roky, takže my jsme byli vlastně víceméně takový jako, že všechno jsme dělali společně, nebo spoustu jsme dělali společně a já jsem byl takový ten, kdo jako všechno se snažil jako a vlastně brácha byl starší, tak, tak se dostával k těm věcem dřív a on byl takový šílený, že hned prvního jako fichtla, jo, hned na to skočil, hned jezdil, prostě hned všechno musel mít Simpsona prostě a tyhle ty věci. A já ne, já jsem byl takový, že já jsem, jsem zřejmě lákal se na tom svést, ale netoužil jsem jako, já jsem třeba neměl od 15 ani jako papíry jako na, na, malou motorku, jo. normálně jsem až od 17 jsem si teda udělal jako, tenkrát ještě to bylo možný, na velkou motorku, tak to jsem si udělal, ale jako nebylo to, že bych jako zatím za tak šel, jo, vždycky jsem měl možnost své, právě díky tomu bráchovi, ale jedno, a bylo to prostě tak, že, že a nikdy mi, říkám, nikdy mě nic jako netáhlo, ale jednoho dne, brácha furt vymýšlel, jako, kde si pořídit jako motorku a, a tohle, a s kámošem na půl si koupí a vlastně furt nikoho nemohl jako najít nějaký blázna, který by si s ním koupil jako rychlou motorku. On chtěl teda rychlou motorku si koupit jako super sporta. A já jsem pak začal, já jsem pak šel na vysokou školu tady a, a pak jsem začal si při, při nějakých brigádách a to už jsem si začal vydělávat nějaký jako peníze, které byly docela jako slušný tak jsem si myslel, že, že, to bude všechno v pohodě a že vlastně, a pak jednoho dne vlastně v tom žďáře jsme se s bráchou potkali a samozřejmě někdy na ránem už jako upyvá, že ho, na baru brácha říká, ale tak nechceš si se mnou koupit tu motorku na půl. Já to jsem teď měl někoho domlíny a ten to zase odmít a to říkal, no tak jo, protože už jsem jako si říkal, že nějakou motorku bych chtěl, ale ne, nebylo, nebylo to furt ještě jistý jakou. No a teď brácha říká, no tak si koupíme prostě tady nějakou šestistovku, třeba Kawasaki a a říkám, ne, ne, v té době vyšla nová R1, 98. rok, mm -hmm. 59. A to z kolik roku? Ty jsi čtyři ročník? já jsem 77, takže mě bylo 21, 20, mm -hmm. a, a, ty jsi říkal, hele, tak... A do té si... doby si teda nejezdil? Jez... měl jsem možnost, měli jsme jako v rodině vlastně takový jako cestovní enduro, takový veliký káler, Kawasaki, 650, mm -hmm. tak na tom jsem jezdil občas něco to, ale hrozně málo, hrozně málo, protože jsem vždycky byl na škole někde, jo, buď, buď v hlavě na střední, nebo pak v Praze tady jako na, na, výšce a vždycky jsem jezdil na tu vysočinu na víkend, tak když jsem byl na víkend, tak jsem si na něco mohl skočit a sednout. A aj, jako nic jako systémový. Ale ne, bylo, ne neměl jsem tak, právě ne? nic, no, A tohle to bylo vlastně jako první impuls od toho vráchy, já jsem říkal, tak jo, tak si koupíme tu redničku, nebo úplný <laughs> hrozná hovadina, jako nápad šílený, že jo, prostě koupit si hned tu nejsilnější Jako táto motor. by mi s rád po zádech, no. jako ne? A to je právě táta, táta v tom má taky roli, jako v tom hraje, a to je právě to, protože my jsme jako řekli, dobrý, tak si to koupíme, takže nadšení jako blázen a zjistili jsme, že kolik to stojí a, a, že na to teda nemáme, ale že nějak bychom to jako udělali, že se na to máme leasing nebo něco, tak jsme se jako radili pak nějaký den a táta to poslouchá a říká, co tam děláte? Říká, no, když tu si motorku, říká, no, jo, jo, a jako no, tuto, tu a, a říká, no, a kolik na to, kolik to stojí, jako, no, na to nemáte, že jo, říká, no, to, jak to budete dělat? Říká, no, budeme si brát leasing, a no, ale to přeplatíte nějaký peníze, že jo, přece to, říká, no, něco jo, ale tak to asi zvládneme. To. Řekl, no tak já vám to půjčím na to peníze. Jo. Takže, takže místo toho, aby řekl, vy blbci, jako uklidněte se, kupte si tady mopeda a učte se. Přestaňte drápit. Tak možná řekl, vlastně. tak já vám to půjčím, jste Maminka byla u toho taky? Ne, to ne. Ta ne. A By ta mám, se viděla jinak. Zrovna, máma je samozřejmě, no, máma je tady naprosto, jako, tady je hrozný blázen. On je vlastně jako do motorek šílený a vlastně je to, uh, nebo ne, do motorek, do motorismu jako celého. A se mnou v podstatě jezdí na všechny závody a i v těch jako nejhorších chvílích toho závodu to v tom se asi dostaneme, že mi jako podpořil vlastně a teď si to užívá se mnou na závodech všude. No a, ale máma je naopak úplně jako opak toho, že ona, ona vlastně jako by se rad, nejradši starala o tu rodinu jako doma, Jasně. ale my jsme tam doma nikdy vlastně moc jako nebyli, no, takže, takže to vždycky jenom čekala chudák, jako odkud se kdy vrátíme, nebo jestli jsme, hlavně, aby jsme byli celí, že no, takže to tak ta máma, máma jenom v podstatě zprávkala rukama, ale věděla, že nic jako Vzala to, jak to je, prostě. No, přesně tak, no. A takže jste šli pro novou jedničku? Takže jsme šli pro novou jedničku. A to jsem jako furt jsem ještě jako nevěděl, co vůbec mě jako čeká, jo. Tak, takže, a ty to... jsi neměl ani papíry, nebo měl už na to motorku? To už jsem měl, to už jsem měl. Už jsem jsi... měl normálně. Jo, vlastně, to, to, jo, jo. A to bylo ještě takový to, to se to, nerozlišovalo, že, že, bylo se to ještě nerozlišovalo, rynča. takže jako no. jsem jezdit mohl, všechno jako v pohodě. No a pak jsme jeli, jsme vlastně pro ní do Prahy, pro tu motorku. Do dodávce jsme ji vezli na Vysočinu. A já jsem se tam jako na ní hned sápal, že teda natankovat, a táta to vykládá, takže jsem jako říkal, že jedu pro benzín a vrátil jsem se za dva dny, ale to není pravda, ale je pravda, že jsem ten den asi ještě dvakrát tankoval, jako jo. Fakt, <laughs> takže, a to byl nějaký duben, jako, jako A brácha naštvaný čekal, kde no, se, že se taky ten byl zvíst. na mě naštvaný potom ještě furt, jo, protože já jsem, já jsem prostě naraz tohle to objevil, něco, co jsem neznal, to byla ta rychlost, jo. to je vlastně, to si myslím, že ta mě poznamenala vlastně asi na, na zbytek jako života, vlastně jsem poznal tu rychlost, zamiloval jsem si ji a prostě jsem fakt jako objevil úplně prostě nový svět pro mě, prostě nádherný. Takže to mě hrozně uchvátilo, no a na té motorce já jsem jezdil strašně prostě furt jako, kdy to šlo. A, a, já jsem třeba na, za tři měsíce najezdil po Český, jenom po České republice, 18 000 km na té jedničce. Fakt. To přestal chodit do té školy, přestal žít, nebo co? <laughs> no, to bylo tak, že jsem do školy už moc nechodil, ale a tu jsem měl ještě práci, že jo? takže já jsem, já jsem třeba dělal do 12 v práci, pak jsem skočil na motorku a normálně jenže ten ještě nebyl takový provoz, jo. Já jsem si to právě říkal, jak je to možné, že dneska už bych se tak ani jako nevydal. Celou ale to co, si představit. Celou noc jsem normálně jezdil, jako v létě samozřejmě, to bylo to, a kdy bylo teplo. A jsem třeba do těch 6, 7, 8 do rána, pak jsem šel buď do té školy nebo do té práce znova. Jo? A tak jsem to dělal furt, dokud jsem někde jako ne, neusnul. A ta motorka teda byla tady v Praze nebo ve Ždáře? Ve Ždáře většinou, jo, já jsem, já jsem, vždycky, ale jo, tady v Praze jsem jí, jsem, jsme si samozřejmě, jak jsme se dělili o ten čas na ní, tak. No počkej, tam na toho brácho nic nezbylo, to není možný už jako. no právě, že my jsme to furt jenom dávali na nějaký ty kontroly, že jo? měnili jsme furt nějaký rozety a to a ten prostě byl hrozně naštvaný. A on taky jezdil dost, ale, ale ne, ne, nemoh, ne, ne tolik jak já, jo. Takže, takže tam vznikl jako trošku, trošku, konflikt tom, že, že vlastně on zjistil, že já jsem úplně do toho blázen a já jsem se vlastně díky tomu, že jsem pořád jenom jezdil někde po suněcích, tak jsem se dostal samozřejmě i s nějakými, jako jsem se potkal lidma, že kamarádama a tak. A tak oni říkají, ale tak my pojedeme tady že v Brně na okruhu jako jízdy pro veřejnost vlastně, že jo. Doteď se to, myslím, jako jezdí, vždycky je to v úterý, nebo bylo to v úterý nebo ve středu večer, jo, mm -hmm. a jako po tom jezdění v 6 hodin do třeba 8, když bylo světlo, tak to. Takže tak já jsem tam takhle jednou přijel a, a vlastně jsem vůbec nevěděl, jak tam chodí, tak jsem se tam jako ptal, jako kde se dají koupit nějaký ty lístky a to a byl jsem takový hrozně jako vyplašený. Ale hrozně jako mě, jsem, mě to lákalo, že bych si to zkusil. No. A vlastně jsem se to zkusil. A zase to byl další jako stupeň, který jsem jako, který mě dostal, který mě uchvátil. Jsem říkal, ty no tak to na té silnici, to se ani nevyužije ta motorka, ale na tom okruhu, to je super. No, takže tam mm. jsem, takhle, jsem tam začal jezdit, přetáhl jsem tam i bráchu. A hrozně vtipný, jako istorky, jak jsme furt měli tu jednu kombine... My jsme měli jednu motorku, ale i jednu kombinézu, mm. Vtipný bylo to, že se samozřejmě po půl hodinách se jako otáčí, že, nebo mění ty skupiny na tom, na tom ježdění. Takže já jsem měl první brácha druhou a on, a my jsme se museli rychle přelít, protože tam vždycky jedna zajížděla a druhá už najížděla. Tak on čekal na tom nájezdu už v podstatě v trenkách. <laughs> a já jsem přijel rychle, dal jsem motorku, slíknul jsem se, teď on se musel nadával mi, že jsem se spotil. Spocený, že jo, toho, ale mělo. pak jsem se zase oblíkal já do toho poděm, takže to bylo takže jako kuriozní chvíle. Tak jsme, tak jsme zjistili, že to jako, tohle jako moc nepůjde. A, ale vlastně, ale jak furt jsme to jako dělali, brachu to taky nadchlo hrozně, jak jsem byl rád, že jsem vlastně si měl v tomhle tom parťáka. Ale brácha říkal, že takhle to nejde, že už sedneme motorkou a naštěstí se nám jako docela zadařilo, že jsme prostě e, měli na to, že brácha si koupil r 6 No a e, pak vlastně jsme, tím pádem jsme tak začali jezdit oba dva jo, a furt jsme jezdili ty, ty jízdy pro veřejnost a to a nebo po silnicích. No a pak vlastně ten další rok jsem si říkal, hele tak co bychom mohli jako dělat dál, jako by mě by to bavilo, jako jezdit víc na tom okruhu. A tenkrát ty agentury v podstatě nějaký moc jako nebyly, jo, to bylo rok 2000 No a tak jsem říkal, no tak pojďme závodit, že jo, prostě, takže zase jsem dostal takovýhle jako nesmyslný nápas, mm -hmm. prostě nic jsem o tom nevěděl, ani vrácha, ani já jsme o tom nic nevěděli, tak jdeme závodit. Existovala tenkrát volná třída a to byla vlastně taková jako vstupní vlastně brána do toho, že jo, a, a my jsme šestky litry dohromady ještě tenkrát a byli takový, jako, takový blázni jako my, tam byli prostě, no, takže to jsme jako začali závodit. No a teprve, když jsem začal jako tyhle ty závody jezdit, tak jsem zjistil, že vlastně to vůbec neumím. Jak jsem si myslel, že to umím, nebo jsem si myslel, že jsem rychlej už třeba proti ostatním že jo, lidem, co byli na tom okruhu. Tak jsem zjistil, že to, takže jsem se to jako znovu, jako jsme se to učili, no ale učili jsme se to tak, že samozřejmě to bylo vykoupený pádama, různýma a takovýma věcma, Začátečnické chyby a všechno možný. Ale pořád jako vždy, když jsem jako se nějak to oklepal, nějakého pádu, tak nikdy jsem nemyslel na to, že to zabalím. Prostě, mm -hmm. jako, jo. spíš to bylo, spíš pak přišla samozřejmě ta další věc, která e, zákonitě přichází s tím, a to jsou nedostatek peněz, jo? Takže, takže to teda přišlo rychle, protože vlastně, když jsme zjistili, že jsme třeba neměli ani nahříváky, jako jo, tenkrát, jsme jezdili závody, jsme prostě vlastně neměli nahříváky, takže to, to až třeba potom v půlce sezóny nějak brácha někde sehnal. On byl asi hrozně šikovný, takový jako obchodník, že se dokázal rozvínout a zjistit, jo. A ty to tam mají, tak za kolik to mají, se nám to dá, a to. Tak to, on, to on... A v tomhle tom jsem hrozně jako byl strašně, je to pro mě nepo, nepohodlný tady tyhle ty věci, tak on to naopak všechno tyhle věci vyjednal, tak to bylo fajn, takže tohle jsme se všechno učili, no. Takže takhle já jsem začal vlastně. A ty motorky jste měli rozděleny jako jasně, ty měl jedničku, on šestku, jo, takhle no? jsme si to, on říkal, že už tu jedničku nechce, protože on byl na to takový jako, jako rapl trochu, že vlastně za to bral a, a, vždycky to někde vykopalo, takže jo. říkal, šestka pro ně bude lepší, já s tu jedničku jsem jako, mě to nevadilo, jo, mm -hmm. já jsem zase vlastně dělal jiný chyby a jiné věci, ale vlastně jako začalo to tak, že já jsem jako jeden rok si koupil motorku, a v podstatě hned ten další, už jsme zač jako přemýšleli o tom závodění, jo? což je vlastně jako hrozně rychlý skok. Rychlý, rychlý ale zaplať pámu za to, že na té silnici jsme se moc jako ne nezdrželi, protože to je samozřejmě jako vždycky zdroj hroznýho jako nebezpečí. Takže jsme začali takhle závodit a jezdili jsme společně a brácha pak měl jiný plány, že odešel, on se odšel do Anglie na pár let a tak já jsem zůstal v tom sám. A tady právě pak přicházel ten táta, který samozřejmě následoval, jezdil s náma na ty závody. A a pak jsem se jako skončil bez bráchy, jako sám a bez peněz a vlastně jsem říkal, že jako to už asi nedám. Přestože jsem hrozně chtěl a to jsem ještě neměl ani moc jako výsledky, to ještě nebylo nic extra. No a táta mi vlastně v tomhle jako podpořil, že mi, že mi prostě, pomohl jako s financema i s, i s, vlastně tím jako zázemím. Mm -hmm. a, a pak se relativně rychle, po nějakých dalších třeba dvou letech jsem se dostavili nějaké výsledky dobrý a když si pamatuju první bedno, to bylo v Hradci Králový na letišti ještě, ještě o tenkrát. A to se jakou soutěž, jako mistrovství republiky nebo ten bylo, to mistrovství, Kápne, rep, to, bylo? bylo to, mistrovství republiky, no. protože jak jsem říkal, ty agentury moc žádný nebyly v té době, takže tak se dalo jezdit jenom jako oficiální závody, bylo to mistrovství republiky. A tady ta volná třída, to byl vlastně takový jakoby přebor. jezdilo hmm. se to současně, ale bylo to vyhodnocovaný jako přebor. A kubatura byla jedno? Nebo to bylo... byla nejdřív jako 600 i tisíc dohromady, ale pak se to rozdělilo, takže už se jezdilo jako volná tři a tisíc prostě, jo. Mm -hmm. No, takže tohle to jsem jezdil a tam se mi pak podařilo dostat na tu bednu a to prostě naráz jakože to je taková odměna za ty, za to snažení, za ty hrozný jako pády, za to, že prostě nemáš peníze, látuješ to prostě, motorka poslepovaná vždycky prostě hrozně a, to, a tohle naráz bylo úžasný takže to nás jako nakoplo, nejenom mě, ale jako tátu a pak vlastně na to se, samozřejmě už jsi trošku vidět, že jo, takže už, už trošku i se mě třeba nějaký sponzory, nebo občas si to někdo všim, někdo mi pomohl, nebo s něčím, takže... Jako sami přišli a řekli, hele, my ti tady nějak... To, to, to ne, to ne. to nikdy takhle nebylo, ale už aspoň jsem mohl jako říct, ale já jsem tady, tohle jezdím, takhle jsem to, tak oni se podívali, aha, aha, no, tak možná, jo, tak nás to třeba zajímá, nebo... Samozřejmě vždycky to byli lidi, když mi někdo pomáhal, ať finančně nebo materiálem, tak tak to byly vždycky zainteresovaný lidi, kteří vlastně to zajímalo, jo? takže nikdy to nebylo tak, že bych, a já jsem to ani nikdy neuměl, jako zaklepat někde na dveře a říct, já jsem tady závodník a dejte mi jako peníze, no? takže mm -hmm. spíš když jsem vycítil, že to někoho trošku zajímá, že vlastně někdo motorkář a vlastně jako, že může pomoct, tak, tak jsem pak jako vytušil šanci, takže takhle jsem jako získával pomaličku nějaký, nějaký prostředky na to, Uh, a vlastně překonal jsem tu nejhorší jako krizi, kdy jsem vlastně neměl vůbec žádný peníze a jsi vlastně jako neznámý, nemáš prachy a tak vlastně to je fakt, takhle jsem musel skončit samozřejmě strašně moc lidí, já jsem měl štěstí, že jsem to nějak překonal a pak se dostavily ty výsledky na těch okruzích, což bylo fajn pak jsem začal jezdit ty superstoky To jsi, počkej, to jsme v jaké době? Kdy, kdy, kdy k nějaký rok? To je třeba rok 2003, podle mě mm -hmm. no a pro, tam už jsem slýchával od těch hořicích právě, jo. A, tenkrát ještě se jezdil ten seriál, vlastně s mistrství republiky se jezdil Alpe Adria, který se jezdí do dneška, ale dost to podle mě jako upadlo poslední dobou, ale v té době to bylo tak, že tam bylo třeba v, té třídě Superstock nebo Superbike, bylo třeba 50 lidí, jako, jo, tam jsem se rval, na lokty prostě o 25. místo. Jo? Že to bylo úžasný. Ještě mě, já tady jenom i, i pro, pro lidi, jako, ale i pro sebe. Mluvili jsme R1, R6, to je jasné 600 a 1000. Teďka jsme Superstock, Superbike. Co to je za kategorie? Jo, to, jasně, Jak se to líší? Mě, nebo... Furt jsem měl tu tisícovku, furt to byla ta R1. Jo? Měl jsem, myslím si, že pak jsem ještě v tom roce 2003 jsem vyměnil motorku. To jsem byla moje druhá motorka. A jsou to, já jsem měl pořád jako víceméně, jsem začínal s tou litrovou třídou a tu jsem měl hrozně dlouho. Jo? Takže tohle to jsou ta třída Superbike a Superstock, to byly tisícovky, ona je třída Superstock i na šestistovky. A já jsem se držel tady ty tisícovky, ty, ty, litrový vlastně kubatury, takže jsem že Superbike nebo Superstock. Ono to bylo v té době celkem jedno, protože ty, obě ty třídy byly hrozně nabitý, hrozně to bylo. A čím jako... se to liší, Superstock a Superbike? Superbike jsou motorky, které jsou. Tam mají mnohem větší možnost úpravy, třeba motorů a různých jako dalších dalších komponentů, kdežto ty superstok jsou vlastně jako a stok jako ze skladu, skladová motorka to tak znamená být, ze showroomu Mělo by to tak. Mělo by, být, jezdit, přesně jezdit, tak. Jo? mělo by to tak být, takže to pro mě bylo při, přijatelnější, protože já jsem na ty úpravy neměl další, takže Jasně, já jsem chtěl Je to mnohem jistit. levnější asi, že? Relativně levnější, přesně tak, no. hmm. nebo proti těm superbikům voda levnější, no a hmm. takže jsem jezdil za tohle a to byla hrozně nabitá třída taky a pro mě to byla ta největší škola. Tady, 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 a tam už jezdili i zahraniční závodníci. Přesně učili. tak. přesně tak. Alpe Adria je vlastně takový, nechci říct jako středoevropský pohár v podstatě, jo, ale bylo to, bylo to jako země jako Polsko, Slovensko, Česko, Maďarsko, Rakousko, Itálie, tam byli taky jezdci i něm, Němci, takže bylo to takový jako mix těch jako mm -hmm. střední Evropy a, a bylo to hrozně jako super, velmi vysoká úroveň. A hlavně jako pro mě to byla největší škola vůbec jako ježdění, co, jsem, co mi to dalo od, od té doby, než jsem začal závodit. Jo. Takže tam fakt říkám, myslím, že jsem byl třeba 20. 25. Ale byl to souboj, celý závod se třema jezdcema na lokty prostě a to, takže hrozně, tam mi to hrozně dalo. To byla největší škola vlastně pro mě jako taková závodnická. No a přesto pak jsem mi začalo dařit i v tom, jo, protože ono, se jelo jako tady tohle všichni ty mezinárodní jezdci dohromady, ale vyhlašování bylo třeba jenom českých jezdců zvlášť do toho českého mistrovství. Jo. Takže tam se mi dařilo, že jsem byl taky jako pořád někde kolem té bedny a bylo to jako super, protože pak už jsem nejezdil 20. už jsem jezdil líp. Jako. A vlastně furt jsem, se, furt jsem se učil, furt jsem se zlepšoval. No a, a pak už jsem jako začal mít takový, o těch hořicích jsem slyšel už třeba pár let za sebou, od to roku třeba 2002 mi říkají kluci, no tam my jsme byli hořicí. Tak ono se to tak nějak začalo obnovovat, ne, ty přírodní okory, to bylo takový jako spící trošku, ne? Tady no, to... ale ty hořice právě to relativně, pořád? ty relativně měly jako dlouhou, dlouhou, dlouhou tu šnuru, že, že i vlastně nebyly moc přerušený, jako na pár let tam něco jako byl nějaký výpadek, ale myslím si, že ne, ne moc, mm -hmm. jo, takže to fakt, mm -hmm. to fakt jako ty mají, ty mají nejdelší tradici u nás. A jezdili se tam, já jsem to sám nevěděl, jo, takže, takže tam mají vlastně jako ty pamětníci, ty vědí přesně kde, kdo, kdy, jaký superbajky, první, první superbajky, kdy tam začal kdo jezdit a tak, jo, takže opravdu tam, tam, ta, tam ty závody se jezdily strašně, strašně, dlouho, nebo jako bez, bez, bez přerušení. Než se dostám k hodicem, že já bych ještě ty chvilku zastavil do těch okruhů, to mě zajímá, třeba ty jsi říkal, že se jako učil jezdit a tak dál, jak to tady funguje v tom světě? Ty si třeba natáčíš si soupeři, díváš se, jak oni projíždí zatáčky, jinou techniku, nebo se s někým o tom radíš, nebo jsou na to nějací trenéři. Jak se trénuje jízda na motorce no, kruhu, když začínáš třeba? No, já když jsem začínal, se. tak nic takový, žádné metodiky moc jako nebyl, nebo spíš jsem možná taky i svojí vinou jako to ne, nějak nečetl, nebo jsem se tomu, já jsem to jako ne, mě nejvíc dávalo to, že když jsem se mohl svést za někým rychlejším, jo? A právě, jako že, se ho a dívat se vlastně, jak je jede, jo? A právě, že díky tomu, jak bylo to pole narvaný startovní, tak jsem si tam vždycky nějakého o něco málo rychlejšího soupeře našel, což bylo super. A vlastně s tím jsem mohl jako závodit, jo? A pak jsem nejdřív jsem koukal, jak jde, Jak, co jezdí, kde, jaký ty, a pak jsem ho třeba kopíroval a vlastně pak jsem ho i dokázal předjet, jo? Hmm. takže jsem si vzal zase někoho rychlejšího. Hmm. Takže tohle byla vždycky moje taková, já jsem vždycky hrozně rád jezdil se s rychlejšími jezdcima, protože Prostě o, to, o těch jsem se vždycky nejvíc naučil. No. Takže to byla moje taková moje jediná metoda, jak to vlastně... A jezdili je, tam s tebou jako nějací Češi jako kluci, který třeba byste znali? Jezdili. My jsme se jako s těma Čechama znali dobře, se všema vždycky, když jsme byli. A kdo byli, tam takže, s tebou tak jezdil třeba? Uh, tak je, tenkrát to byli jako kluci, který už třeba ani nejezdí, jo, ale... Uh, je, přemýšlím takhle, no, já můžu jmenovat, jo, třeba s Petrem Čermákem jsme strašně jako byli super, to byl jako závodník skvělý, který i v Hořicích jezdil dobře, právě, ale musel skončit dřív. Pak tam byli uh, Pavel Bitner, třeba mm -hmm. ten byl rychlej hodně, uh, Kamil Prager, uh, prostě takovýhle jako jezdci, který byli rychlejší, prostě jo, a byly to to, to, pro mě tyhle, ty, tyhle ty jména, s těma jsem vlastně jako závodil. A neměl jsi ambici, jako by si říct, dobře, jedu Adriáka, posunout se třeba do nějakého toho mistrovství jako, světa, nějakého tady toho. Měl jsi takovou ambici v sobě? Jsem, Bylo to tam? Jel jsem jednou, tak samozřejmě, jako máš tu cestu, víš, že vždycky jako máš kam jít nahoru, tak jsem samozřejmě to pokoušelo, protože já jsem takový ten objevovatel vlastně, že, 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 že lákám mě vždycky nové věci, nové věci, takže Jednou jsem měl mistrovství, to bylo v Mostě, ještě se jezdil mistrovství Evropy normálně, opravdu jako po Evropě. A jezdil se to i v Mostě. A já jsem tam měl jednou právě tady ty superstoky tisícovky, jsem tam měl závod. A bylo to skvělá samozřejmě zase, zase jakoby zkušenost. A vlastně i to, že ty evropské věci nebyly až o tolik dál, než jako by jsem byl já, že se dalo jet s nimi, byť jsem měl někde jako vzádu, ale, ale bylo to v kontaktu relativně, bylo to velká zkušenost, hlavně i ty závody jsou, nebo třeba poprvé první závod na 22 kol v Mostě, jako jo. což do té doby se vždycky jezdilo kolem těch 10, 12, maximálně 14 no, To je záhul docela A tohle prostě bylo, no, přesně tak. Takže, takže to byla pro mě super zkušenost zase, ale tam jsem strašně jako poznával, že vždycky mi chybilo něco jako málo, nebo ne, něco málo, docela dost peněz, jako abych měl to zázemí technický nějakým způsobem připravený. Jo? A pak, když vidíš, že, že vždycky budeš ztrácet jako na té technice, tak je to zase demotivující. Tak já už jsem se pak nehrnul do žádných jako velkých těchto těch jako šampionátů. A říkal jsem si, dobrý, tak ta Alpadra je takový, jako, že maximum, co si můžu dovolit, co, na co mám jezdecky a zároveň technicky. Takže, takže tam jsem byl šťastný, to bylo jako v pohodě. A ta úroveň, říkám, v té době fakt to bylo super, tam bylo spoustu závodů. A tyhle závody se asi nedají jezdit jako profesionálně, tam je každý ten jezdec, je asi jakoby, no, je to koníček pro no, každýho, to ne? je určitě jako koníček, i když asi tam třeba nějaký ty jezdci, ale myslím si, že by tam byl někdo... Tak takhle tak, jako kdyby měl někdo jeho nějaký zázemí, třeba rodiny, že jo? no. Mm -hmm. takže, takže to bylo spíš jako amatéři, ale rychlí amatéři hodně jako no takže jo, jo, to já nemyslím bylo... tak, jenom jestli se tím dá živit nebo nedá živit kolik no. třeba stojí tak sezóna tady v takovémhle závodě v tu dobu samozřejmě je to jinak než je to dneska asi, no. ale plus minus kolik to tak vyjde řádově, já nevím, je to 100 000 nebo 5 milionů, já vůbec nám představu je to, kolik máš, ale já když si to beru jako, nevím, jako svoje, svoje podmínky, jaký jsem měl tak to bylo třeba 300 tisíc na rok. Ale já jsem byl taková ta chudší část. Tak dá se utratit asi řádově víc. No, je. ale to už ne, ne, bez studna, jasne, jako, to je pak bezedná studna. To jako dva jasne. miliony, není problém. Tretit, jo. Jo, ale ale těch 300 je tak jako existenční to, minimum, to, abys mohli. To jet. bylo v té době, no, té teď době. je to samozřejmě asi trošku zase jako jinak. No, je to náročné. A tak čas. tam jsou co pneumatiky? Hlavně palivo, pneumatiky, hlavně jasně. pneumatiky. A jako nějaká základní úprava motorky, že jo, tak hmm. tam záleží, kolik na to máš, můžeš si upravit motorku za 20 tisíc nebo za 300, to je jedno, ale to je třeba základní investice, tu ani tolik jako nezmiňuji, spíš, spíš ten provoz, jo? tam je největší provoz, největší jako náklady jsou za gumy, hmm. A vlastně za ten čas strávený na trati, protože pokud chceš trénovat, za to platíš tak všechno. za to stojí, samozřejmě to samozřejmě stojí. A nějakého mechanika ještě, ne? Třeba máš nebo něco. Jo, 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 no, tak nejlepší. Ale já jsem měl vždycky naštěstí, takový jako načence, který pomáhal pomáhali co, zadarmo. takže... si ještě připlatil. No, já jsem vždycky říkal, ale se mnou tě jako nečeká žádný jako velký výdělek, můžeš se maximálně bavit, ale, ale většinou budeš zamazaný od šmíru a... A, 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 ještě, a budeš... ještě, bude naštvaný kamil na tebe řvát, pohodu, jako c... že... é, to jsem naštěstí nikdy nemusel. Nebo Nejseš to ne, bylo ne, v pohodě, jsem se jako snažil, snažil... Naopak já to chápu, když mi někdo pomáhá zadarmo, že to musí být tak, že to musí všechny bavit. Jako no, to je, já jsem to vždycky dělal, protože jsem se tam jel hlavně bavit. Jo, a, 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 ve chvíli, kdy jsem říkal, chvíli, kdy nás to nebude bavit, tak jsem to vykašlem. ale vždycky mě to bavilo, vždycky jsme to udělali tak nějak, aby, aby nás to bavilo. No. no a tak pojďme do těch hořic teda. Takže vlastně říkáš, slychal jsem, slychal jsem a někdo ti řekl, hele, pojď se tam podívat, nebo se tam jel, nebo se přihlásil zrovna. Právě, tak, že, jsem, to dát, jako, že jak jsem v těch bylo. hořicích jako, nikdy vlastně předtím nebyl, jo, což já doufám, že hořičáci proměnou. <laughs> a takže si ani neměl Ale... jako představu, o čem se mluví, když se říká hořický okruh. Ne, jo? přesně tak, neměl jsem představu. Ale jako vím, že o tom se mluvilo víc a víc. No, tak, jsem, tak, jsem, tak, jsem, to, tak jsem říkal, dobrý, tak teď už něco jsem poznal těch okruzích, už je to takový jako, že nějak stejný, nebo tak jako dva roky to bylo takový, že jsem jako to, to bylo stejný a říkám, tak zkusíme něco nového. Tak půjdeme dohořit. No, a to byl rok 2004. A to si pamatuju, no. to prostě jsem tam přijel a, a, všechno bylo jiný samozřejmě, ale já jsem tak trochu čekal, protože už jsem jako v vyprávění, jo, že depo no, je v kempu a tam prostě což na trávě a tohle a tohle, tak nic mi jako ne, nějak nerozhodilo, nebo bylo to nic, jako, že by to, ale já jsem jako blbec si ani třeba neprošel tu trať předtím, jako, jo, takže jsem, ani nevěděl moc, kudy vede, takže jsem vyjížděl až do toho tréninku, jako, protože tak to bylo takový jako zajímavý, že jsem to poznával vlastně během, Během toho dneska, že jo, dneska to máš takový, že tam, my tam provádíme ty nováčky, ty jestli co to, jako, že to si to jde večer projdeme a všechno. Nic takového předtím nebylo, takže prostě přijel, nejdeš, čau, jo, takže takhle to, takhle jsem to... A je hromadný, anebo, nebo po jednom, hromadně? Hromadně se vyjíždí, jako, jo, no, nějak na tráť, mm -hmm. a takže to bylo taky takový, ale já jsem si, jo, vždycky tak nějak jsem se snažil jako svoje, protože já jsem nejdřív... Se pozná, a to třeba jsem pak zjistil, že na těch přírodácích mě se nejlíbí bez disky samotnímu. to tak, jak jsem říkal, že třeba na těch tratích, na těch motodromech jsem se nechal, nebo rád jsem se vytáhl za někým mm -hmm. rychlejším, tak tady naopak jsem jako vždycky zajel, nebo vždycky mě to, vždycky mě to jako lákalo samotného, protože já jsem se vlastně jako získával to sebevědomí na té trati, protože tam je to mnohem víc o, o tom, kolik si jako věříš v té hlavě, aby si to jako nastudoval tu trať. Než na, tý, než na tom motodromu, že tam se trošku jinak postupuje. To vlastně rozlišuje, já si myslím, tak se dá jakoby rozlišit ten sport, jo? že vlastně, že na té, byť jsou to stejné motorky a v podstatě skoro stejné jako trati, nebo myslíš si, že tam se jezdí stejně, tak je to jinak, jo? že na tom okruhu tam fakt piluješ prostě ty nájezdy a výjezdy a průjezdy po drobných jako kručcích, jo? řekneš si takhle, takhle, dáváš si tam ta elektro, ta telemetrie, že jo, na ty motorky studuješ prostě drobný ro rozdíly a postupuješ po malých krocích a máš hlavně možnost to dělat, protože ty si můžeš, tam záleží jenom kolik si zaplatíš tréninku a můžeš na té trati strávit prostě tolik času, na máš prostě peníze v podstatě, jo. Ne třeba přímo při těch závodech, ale jindy, takže ty si, na těch přírodních tratích nemůžeš jezdit jindy, jenom při těch závodech a navíc máš jenom dvě kvalifikace, jo, takže dvě půlhodinový nebo 20 minutový kvalifikace, takže tam není čas na nějaké jako studování a dělání jako malých krůčků, tam prostě si musíš věřit, že to nějak projedeš, to je veliký rozdíl k tomu přístupu vlastně jako. Takže proto mě třeba na těch tratích se jezdilo vždycky líp samotnému, tak já jsem si to tak jako studoval. Přišlo mi to dobrý a dokonce jsem vlastně, já už ani nevím, to pořadí na startu, ale bral jsem to spíš s tím, že hlavně si to chci jako v klidu užít. A, a to a jakou kategorii? Když to byly zase ty šesti, tisícovky, pardon. Tisícovky. Ty superstoky? Tam to balty. byla vlastně otevřená třída jako jedna, jo, jako ono to vlastně doteď se to jmenuje, ani nemenuje superbike nebo to, ale bylo to jako Uh, volná třída nad 600, v podstatě. Rozumím. Takže to byly jako litry, jo. A uh, no, takže, takže s těma litrama jsem tam jel, no a, a ten, ten, roč, ten rok tam zrovna padaly kroupy a hrozně pršelo na závody, takže jsem to ještě jel na vodě, jako, tady tu, tu šílenost. A, ale měl jsem to skvělý zážitek, protože přesně tam jsem přišel do kontaktu s těma lidma, s těma, s těma, jako, i s těma traťákama, ty se zajímají o to, osobně se poznávají s těma mm -hmm. jezdcima, mm -hmm diváci proudí do toho depa prostě v hrozných jako davech, hrozně se zajímají, jsou to nadšený prostě lidi a seš tam přímo s nimi. to byl prostě úžasný zážitek, který jsem předtím neměl na těch motodromech, tam se tvar na nás přišel se někdo podívat a ještě navíc pak z dálky, pak ho nepustili třeba do toho depa, že jo, dneska už je to zase trochu lepší tady v tom, i když teď kvůli koroně ne, ale prostě Nicméně tohle ty přírodní tratě na to jsou úžasný v tom, že jsi v kontaktu s těma fanouškama, jsi v kontaktu s těma traťákama. Je to taková jedna jako velká rodina to se mi hrozně líbilo. No. Tím, je to, tím mě to hrozně dostalo. To je návrat trošku do těch začátků bez toho motocyklového závodění, ne? Takhle to bylo někdy v těch je, je to 30. Tak, letech no. Počítáně, je, to jako tak, vlastně jo, je to tak, že, že vlastně takhle se jezdilo předtím. A vlastně je to, akorát ty motorky byly o něco slabší, když ty lesci jezdili bláznivě. Jako no, myslím, myslím, že to bylo že... bláznivě na úplně no, stejná. to je <laughs> to pravda, ale oni jezdili třeba na kostkách, že? No právě, přesně tak, a na <laughs> takže, písku na štěrku, já takže, myslím, takže, že... Takže, to, takže je to jako, je to, hlavně je to hezký hra v tom fakt, že seš v tom prostředí jako jiným. Je to takový všechno domáčtější, je to blíž jako mýmu srdci rozhodně prostě, no. no a tak tam první závod jak dopadl? Do Rosy? Dojel jsem ho, jsem ho, byl jsem šťastný jako blecha, to si přesně pamatuju. Myslím si, že jsem byl 13. nebo 14. Nebo a zaskočilo tě takové. něco, jako, že bys řekl, ty tak tohle jsem fakt nečekal. Ne, ani, ani ne, ani ne, ale jako co mi strašně dojalo, a to bylo to, přestože byl fakt hnusný počasí, tak tam bylo všude spoustu lidí kolem trati a ta krásná jako atmosféra toho posledního po závodě, když se jako odmávnou už vlajkou, tak pak je to mávací kolo, se tomu říká, jako mm -hmm. ten to, to, konečně A to je úžasný, protože ty fanoušci vtrhnou na tráť a prostě plácají tě po zádech. A samozřejmě je to, každý chce, že jo, zažít tohleto, tak, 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 to, mě hrozně jako, to mě hrozně těšilo, to bylo úžasné. Já úžasný. jsem si vždycky myslel v televizi, když se dívám, že to hrozně leze na nervy, že se bojí, že někoho srazíš nebo tak. A ty říkáš, že se na to těšíš, tak je to opačně. No když už jedeš tu, to poslední kolo, tak samo <coughs> to z tebe to spadne, by to hrozně jako příjemný, že ten, už seš v euforii, jenom že to dojedeš, ten závod, který je nebezpečný a ty ho zvládneš, tak to je úžasný. Jako. Potom ještě, když jsi třeba na nějakým dobrým místě, ale tohle nebylo dobrý místo, to bylo jedno, já jsem chtěl, jako abych to dojel, to bylo super. No a pak samozřejmě tě pochválí ty, ty, ty fanoušci, kteří fandí každému, což je úžasný, že hmm. to právě, že vlastně každý uberou, jako, že jste borci a tohle. A kolik má kilometrů ten horický okruh? Má a, pět kilometrů, pět něco, pět třistá myslím, hmm. nebo něco takového. No, takže, tam je tak... ta cílová rovinka nahoru do kopce. To je do kopce že? Takový, takový, no, to není ani moc jako rovinka. No, taková... no, no, ne, jako. A vlastně jsou tam i delší rovinky, jsou tam i delší rovinky na té trati jinde, ale tady prostě ten cíl a ta věž je v téhle v jako pasáži, kde, kde, je to depo vlastně. Tam je to daný. no a tak co se v, Kamilovi stalo jako v tu dobu, když tohle si dojel? Takže no, pořád... byl jsem z toho, říkám, jsem byl jsem z toho úplně nadšený. A vlastně jsem si říkal, jo, to je nádherný, to je prostě to je úžasný, to je to, co, násobit moji radost, vlastně, kterou, kvůli který jsem to dělal, ty závody, tak jsem říkal, jo, tak na to se jako víc zaměřím a ten další rok jsem přijel znova samozřejmě už a, a pak se mi začalo na i trošku víc dařit a, a získával jsem i tu sebevědomí trošku jako na těle těch okruzích, no a pak jsem začal koukat přesně, pak byly vždycky byly jenom hořice. No ale pak, pak, bylo... No promiň ještě, tak jenom ať tomu rozumím, tak ty jsi se stěšil rok na Hořice, to je jasný, ale jezdil z ty okruhy, Já jsem ještě jezdil, ano, dál jsem jezdil okruhy. Ty motodromy, jak Jo, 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 to jsem jezdil dlouho ještě. A, a protože u nás jako žádné jiné byly ty Hořice, znal jsem prostě ty Hořice, no, ale... I, i zrovna jsem to chytl v té době, kdy, kdy, i ty hořice jako procházely takovým jakýmsi jako boomem, že to hmm. fakt začalo všechny zajímat, stahovat pozornost, jako jednak diváky, jednak závodníky a, a, a vlastně se o tom začalo, o tom road racingu tak jako začalo jako dost mluvit, no, takže takže tam pak, díky tomu, že tam třeba natáhli ty cizí jezdci, kteří přišli a říkají, jo, u nás se taky něco jezdí, pojď za náma a si tam. A pak vlastně tak se jako, jsme se jako dozvěděli o tom šampionátu IRRC. vlastně, jakoby, jo. Ale pak to třeba začalo dělat, ještě mezi tím, to jsem teda přeskakuju, ale, ale vlastně mezi tím ještě začalo Těrlicko se třeba obnovilo, že jo, prostě, a pak přišly ty Radvanice. a. a takže jako těch, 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 šancí u nás bylo víc a byla šance právě jet i třeba do toho Froburgu, to je vlastně v Německu kousek od hranice relativně u Drážďan, tak, tak tam jsem taky byl, jo, a teď vlastně jsem si říkal, jo, taky to bude, ono toho je víc, tak jsem to začal jako zjišťovat, no a v té době jsem tak nějak se jako ve mně jako líhla ta myšlenka na, tom, na tu na to nebo na to na man vůbec se podívat, že ono, takže tam takhle to vznikalo, takhle byl ten postup, že přes ty hořice, pak přišly jiný závody, byl jsem i v tom Těrlicku, a pak přišlo to IRRC, který bylo původně uzavřený jenom pro tři, pro tři se to jmenovalo pohár tří národů jenom. Mm -hmm. A to bylo Belgie, Holandsko a Německo. A byli to jako, měli úplně jinou taktiku, že měli týmy po deseti lidech a ty jezdili normálně závod, všichni dohromady, ale pak se nějak ty body prostě sčítali, bylo to trošku nějak. Ale oni pak zjišťovali, že mělo mnohem víc lidí jako zájem o to, tak to otevřeli pro všechny a udělali z toho normálně jako mezinárodní takový jako závody. No a to přesně se dělo v té době, kdy já jsem začínal o tom mít taky větší zájem, takže pak byla šance přesně přihlásit se do, i do toho IRRC a jakoby celkově do celého, do celého závodu. A naraz jsme poznali tratě v Holandsku, tratě v Belgii, další tratě v Německu prostě a už se to jako otevřelo a zjistilo se, že tak jsem vlastně úplně opustil ty okruhy v podstatě, mm -hmm. na těch okruzích už jenom trénuju a věnuju se tady tomuhle, no ale furt tam jako byla ta taková ta touha, vlastně ještě něco jako víc, jo, vždycky jaká je. Mě a... Mně tam přijde, že to musí stát taky mnohem víc peněz potom, ne? No, tam jako byly vlastně... No, že víc cestuje, že jezdíš Na to cestování taky, akorát jako, byly no. větší výlohy, ale jako ty a máš závody... A času, jako jak třeba s prací se to kombinovalo. No, tak s prací jsem to vždycky flikoval, jak se dalo a naštěstí vždycky jsem našel jako nějaké pochopení, že mi to nějak tolerovali, a, a, ale nikdy, jako nebylo to nikdy moc lehký. jasně, musíš si to vybojovat, že jako, že musíš tu práci buď udělat, nebo ji napracovat, nebo, no prostě bylo to, bylo to let, když jsem dělali po cestě, jako že jsem něco, Na tyhle závody si tady na ten, na ten, šampionát nebo na, ten, na, ten, na, ty závody IRC, tak tam si jezdil sám, nebo měl z nějaký tým? Ne, to už, nebo... jsem měl, to už jako bylo vlastně dobrý, že už jsem měl kolem sebe lidi, jednak mechanika, jednak prostě jako vlastně byli jsme třeba 4, 5, jo? Jako, že, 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 vlastně už to bylo takový, já jsem sám bych to nedal dohromady, protože uh, ono už to je dost, or... hlavně dost organizace, jo? že, že vlastně musíš to naplánovat, že jedeš tam, musíš mít ty věci připravený, teď musíš mít, co potřebuješ, jo? A, a, tak dále, tak dále, takže nějaký zázemí, tohle všechno jsem postupně nějakým způsobem, jako mi pomohli, jako by ti přízněný duše jako vybudovat a vlastně... A to jezdil pořád na Yamaze v tu dobu, nebo už na něčem jiném? Jezdil jsem hrozně dlouho, já jsem jezdil až do roku 2014, jsem jezdil na Yamaze. Jo. jsem obměňoval ty modely, ale furt jsem měl rydničku. Ale třeba do už jsem potom si říkal, tak jedu jenom jednu třídu, tjde, a vlastně bráchovi v tu chvíli, on byl v Anglii v té době, tam stála ta šestka vlastně v garáži. Zbytečně, zbůh no, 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 takže jsem měl dvě třídy. Ale zjišťoval jsem, že zase se měl, zase to bylo pestřejší, protože šestitovky litry, je to rozdíl, ono se to nezdá, ale je to rozdíl prostě v těch rotačních hmotách a výkonu a všem prostě, jako ta šestka je proti litru prostě tak jako... je to 40% výkonu, tomu, nebo objemu, to musí někde... No hlavně mít. přesně tak, jo, no to je jako ta, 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 prostě ta, fyzika, není to jenom o té váze té motorky, ale jde hmm. to o tom, přesně o hmot, tom objemu těch, těch pohybujících se součástí a to je, to je velký rozdíl. No a takže, takže pro mě to bylo zpestření a, a, zároveň jsem mohl jako víc jezdit, víc trénovat na té trati, což bylo vlastně nějaký dobrý. A, a, takže to bylo super, to mě lákal, to bylo fajn, no a, ale jinak jsem jezdil furt, moje hlavní třída byly litry, já byl jsem tu Yamahu, párkrát jsem ji ještě obměnil, až pak už teda jsem, to bylo 2014, už jsem říkal, to už to nestíhá, už jsem pokukoval, tenkrát byli hrozně rychlí bavoráci, že jsem to hrozně chtěl, tak se mi to pak povedlo vlastně do 2015, co jsem už jsem měl Bavoráka. Takže to, a to už jsem měl jako i takový trošku větší tým lidí kolem mě, co se mi snažili jako různě pomáhat a, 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 a to samozřejmě taky jako bylo a, vlastně trošku jako taková, nevím jak to říct, stěná stránka toho, toho šrumce je vlastně, že ty lidi si musí nějak hlavně vždycky jako dobře rozumět a musí to dobře fungovat. Jako toho týmu. týmu no, mm -hmm. protože ve chvíli, kdy pomáhají všichni zadarmo. A když to dělají jakoby bez, bez nějakého jako nároku na, na, peníze, že jo? nebo něco. Když, když ty od člověka platíš, tak je jasný, že on tě musí poslouchat. Tak je to práce, jasně. No. Když, to, když, to děláme všichni dohromady zadarmo, tak je to tak, že to musí všechny bavit a musí si nějak jako vycházet střízen, musíme se prostě pozabíjet, že jo? No a tak to, to, už pak taky vím, no? že tam, tam jako vznikaly různé věci, prostě které vznikaly třeba na nedorozumění, ale pak vznikne nějaký rozkol a vlastně jako různí lidi se mnou byli a odešli. Ale já jsem se furt snažil prostě to dělat jenom proto, že, že to miluju, že ty motorky mám hrozně rád, že ty závodění mě prostě jako hrozně nabíjí a, a samozřejmě mrzí tyhle ty jako osobní konflikty, které prostě k tomu jako nějak patří, protože když už pak, ono pak už trochu i o něco dá, jako teď myslím třeba ty výsledky, člověk potom už, už jako už to bylo, ono to už bylo i třeba po té době, jak jsem začal jezdit turistrofy a to, tak přeci jenom už ty fanoušci to trošku víc vnímají a je to, byl jsem jako třeba víc středem ty pozornosti a, a to samozřejmě přináší takový to jako já nechci říct teď, jako, že by mi to nějak vadilo, ale ta sláva, nebo ona, já to ani není, jako, já to tak tolik nepřipouštím, ale, ale třeba někdo si to právě bere víc, jako, jo, a někdo si myslí, že, že, prostě, že ta sláva je díky němu a prostě, jo, že to tak jako, že já bych bez toho jako nemohl, jo, nemohl jezdit, což je pravda, já bez těch lidí bych to nemohl jezdit, ale, ale vždycky jsem to já, kdo tam stojí, že jo, prostě na, tý, na tom startu a jede ten závod, no, takže, takže Tohle k tomu taky patří, a nejsem jediný, koho tyhle ty věci potkali. Prostě je to, jsou to kolikrát vyhrocený samozřejmě stresové situace, a tam se to projevuje nejvíc, že jo, tam ty nějaké jako ty ne, nesrovnalosti nebo nedorozumění, to se většinou mm, mm, mm. nahromadí. Takže mám tohle taky za sebou, ale, ale jako nikdy to ještě nebyl důvod, proč bych to měl zabalit. No, protože prostě vždycky jsem zjišťoval, je třeba velký zranění, že jo, když jsem měl nějaký, tak tak pro mě to byl vždycky test takový jako skočit na tu motorku a zjistit, jestli na to ještě má, nebo jestli, to mám, jsem mám z toho radost, ale jestli mám z toho radost nebo ne, jestli se třeba nebojím nebo nemyslím na něco jiného. vždycky to naštěstí ta radost tam byla, nebo to minimálně to jako pře, přebyla všechno, takže, takže, to byl pro mě důvod jako zůstat u těch motorek, no. prostě protože a jsem to miloval a miluju a je to vlastně jako pro mě velká Ty si říkal, Kamil, že v Hořicích ten okruh je řádově něco kolem 5 kilometrů. A pak si mluvil o tom Manu, k němu se teď asi dostaneme. A ten okruh tam má 60 km, no. že? To je docela rozdíl. Ne? To to je, Jaký to je jako přijít zhořit do Manu? Nedá a se to na popsat, manu? to je strašný, jako, strašný šok. Jako. Myslím, že všichni, kdo tam byl, jako třeba Indy nebo Veronika, že si tam jezdil, tak, tak je, je to prostě, to se nedá jako popsat moc, jo, protože pět uh, přesně 5,5 km, 6 km si zapamatuješ. To je prostě buď 10, 15, 20 zatáček, nějak to prostě jako za pár tréninků si to minimálně aspoň tak nějak zapamatuješ. Prostě ten man jako nejde, že to je 60 km a to je prostě strašně dlouhá doba, strašně dlouhá cesta. A já jsem to, já jsem jako chtěl právě začít jako, já jsem si to chtěl splnit, že se tam dostanu, jo. A, a vlastně našel jsem ten Manx Grand Prix, což vlastně jako, že jo, uh, spíš pro ty začátečníky nebo pro ty jako To Je to jako by juniorka toho, toho hlavního závodu. Dá tak říct, jakoby, jo, jo, protože ono to, je, ono to, je, teda, teď už je to poslední dobou, se tomu spíš říká Classic TT, ale ono to Max Grand Prix a Classic TT dohromady, takže tam je část nových motorek a část klasiků, jako všech možných kategorií. A dvě třídy vlastně jakoby těch, těch, těch nových motorek. Jo? A dokonce tam nejsou jako motorky vůbec, jo, superbajky. tam těch se tam nejezdí, a je to fakt dělaný, je tam přímo třída newcomers, to jsou vlastně ty nováčci, to mají závod speciálně sami pro sebe. Takže mě se to líbilo v tom, že není žádný velký tlak, že tam jsou všichni poprvé všichni vykulení, a jedeš tam prostě podmínky více méně vlastně pro Stejné podmínky, přesně mm. tak, no. mm. Takže to se mi jako líbilo, hrozně se mi hlavně líbili ten přístup těch pořadatelů, kteří byli nadšený, že se tam někde z Česka vlastně, vlastně nějaký... A ty se tam jako přihlásíš, oni řeknou, tak jo, přijed, nebo musíš to, musíš mít nějakou kvalifikaci. Je tam jasný, procedura ne? taková, jo, je tam, že oni si tě samozřejmě stejně jako na TT, tak i na ten Manx je potřeba mít jako nějaký závody za sebou, nějaké zkušenosti, musíš mít stejnou, to taková speciální licence na ten okruh, jo, kterou vydává britská, britská britský motoklub, motoklub, jako dá se říct, mm -hmm. britská ta asociace, a ty mají podmínky stejné jak na TT nebo na Manx, že musíš mít za sebou několik mezinárodních závodů a nějakých třeba 24 měsících nebo něco takového. No a na výsledcích tolik teda nezáleželo, jo, protože tam přesně ty nováčci, jako oni brali, že to jako ať je to kdokoliv, tak to bylo fajn. No a hlavně hrozně ochotně mi tam prostě jako všechno vycházeli mi stříc, prostě a díky tomu jsem tam třeba získal ubytování vlastně jako zadarmo od jedné rodiny, který podporují prostě jaký exotický SC, jo, protože oni jsou tam hrozně, ty domácí jsou na to hrozně, jako myslím, na manu, jo, ty obyvatelé místní, tak jsou na to hrozně pišný, že jo, prostě pro ně. Na to, ten závod. Na ten závod, na to, že to tam hmm. je, jo, takže oni prostě, oni tím žijou, jo, to je prostě tam je přes 100 let tradice, a, a, všichni, co tam jako vyrůstali, kohokoliv, koho tam potkáš, tak, tak tam vyrůstal už s tím, že ty závody se tam jezdí, takže jim tam berou jako samozřejmost. Pro ně to není jako zásah do jejich nějakého života, ale pro ně je to součást toho součást, života. Takže, takže, to je právě úžasný v tom, jak to oni berou, jaký k tomu mají přístup. Samozřejmě to hrozně, pod, jako většina to hrozně, samozřejmě se tam jsou lidi, kteří to nemají rádi a tak, ale ty tam nepotkáš, protože tam buď v té době nejsou, se, uvědou, nebo jasně. se, k tomu jako ne, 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 a, a, takže, takže tam jsou ty pozitivně náladěný a, a, ty tam hrozně pomáhají všem možným. A oni jsou hrozně rádi, že, to, že vlastně oni si to uvědomují, že když se to jako rozšíří do světa, jakoby, že o tam ten jakoby věhlas nebo ten, ta prostě ta, to, renomé toho, toho závodění, tak, tak, oni prostě z toho těží, že jo, no, pro ně to, oni jsou tím letím známí, pro ně to je jediná věc, kterým... mu může... no, kdo by znal, jinak mám, že? No, přesně. <laughs> takže, takže, tohle je úžasný, jak tam fakt to funguje skvěle, takže tam kolem toho jsou strašně zapálení lidi to mě hrozně jako dostalo, to bylo super, no. ale samozřejmě učení se té trati je jako hrozný peklo, jako to teda, myslím si, že to, já jsem na to neměl žádnou, nenašel nějakou metodu, najdeš to na videohrách, že dá se to nastudovat trošku podle těch jako onboard kamer, ale nikdy ti to nedá to, co v reálu, no. takže mm. prostě tam je součástí toho, když tam vstupuješ nebo chceš sehlásit do toho závodu, tak musíš absolvovat takzvaný Newcomers Weekend, a to je většinou v březnu, že se tam prostě přijedeš a dva dny tam oni ti normálně přiřadí ti nějakého zkušeného jezdce, vezmou tě do dodávky a jezdí s tebou furt do kola, dokud to jde a oni ti tam vysvětlují, jako tady se jde takhle. Jako úskalý, A tohle tak si tak dej, dej jako... pozor, tady mm -hmm. se mění povrch, tam je to jako... A ten, to jsem se chtěl zeptat, povrch je jednotný, nebo se tam mění? Povrch je, povrch je totálně různorodej Uh, oni to jako udržujou, nebo snaží si to, jako mění se to občas, ale mají tam třeba pasáž uh, ze Silby do Remzy, která je strašně rozbitá. A tam, když přijedeš jako poprví, tak si myslíš, že že si dělají stranu, že to nejde. A oni to tak prostě říkají. to tak... udržují to rozbité, aby jo, jako V podstatě to toho zachovávají tak, tak, aby to no, bylo, jasně, že to také prostě berou to, že to součástí té tratě je to, že tady ten úsek musí zvládnout, protože je rozbitý, tak musí zvládnout prostě. A kdo ho zvládne dobře, tak většinou bývá i jakož hodně vysoko v, tě, v, tom umístění a tak. Jo, stejně tak se říká jako nastavování podvozku. To je samozřejmě jako vůbec nejde tak jako u nás, jo, na nebo na těch závodech, jsme byli zvyklí, na těch krátkých, jo, že tam musíš, a tam přesně se to nastavuje, na tu nejrozbitější pasáž, když přežiješ tu nejrozbitější pasáž, pak je to dobře nastavená motorka, jo, takže všechno jinak, ale hlavně, co je teda prostě naprosto, asi jako skoro jinde na světě nikdy nezažije, že ta vysoká rychlost a ta dlouhá doba, jak ty jakoby, v té rychlosti, ty, v té rychlosti jako trávíš. Jo. Takže to je naprosto jako... To musí být dál vyčerpávající fyzicky i psychicky, ne? To takhle držet no dobu. Je, no, je to, je to, je to náročný, hrozně, jako, jo. zvlášť třeba ty, ty závody, které se jedou v třídě Superbike, anebo Senior TT, to jsou dva závody, které jsou šestikolové. A to je strašný masakr. To je Takže fakt. to je nějakých 360, 360 km, no. v kuse a v tomhle tempu. jo? No, Máš dvě zastávky na tankování a výměnu kola. No, no tak ale ale... to se moc neotvrkne. Jako, ne? <laughs> to, je takový, že... to jako nedáš cigárku, že si, se jako... a se a jedeš, no? no. to je, my jsou minutové zastávky. No. A fyzicky jaký to je? Fyzicky to musí dřít jako, Je no. to hrozně náročný, no. ale je to takový zvláštní jako mix toho uh, jako vypětí emočního, jako ten stres vlastně, který působí jako na, na, to tě, na ten mozek vlastně. A zároveň jako fyzicky, jo, protože ty, ty jako strašně dlouhou dobu vůbec nevnímáš tu fyzický vypětí, jo, protože ten mozek je samozřejmě v těch šílených rychlostech se, se, chová tak, že, že, tyhle věci nevnímáš, ty se soustředíš, to je jedinou vše, veškerou kapacitu věnuje tomu, aby jsi jako zůstal na té trati a vlastně až po nějaké době ti dojde, že jsi vlastně úplně hotový, jo. Takže pak vlastně ztrácíš tu koncentraci a to je hrozně jako nebezpečný v tom, že, že můžeš lehce udělat nějakou chybu, zvlášť v těch rychlostech, jo. To je prostě... Takže nemůžeš si třeba říct, že teď mi to pěkně jde, jako užívám si to, nebo tak. Ale jo, to, tak ne? to zase, jako třeba, začátku ne, ale tak jako už jsem tam pár let za sebou jezdil, a už jsem trošku byl zkušenější, tak už jsem si taky říkal, jo, tady to je super, tady to si najíždím takhle a, a vlastně tím jsem se učil, tím jsem tu, tu trať jako taky dostával víc a víc pod kůži a, a měl jsem i šanci třeba od těch rychlejších zase se ušel něco učit. Kolik toho... když jsi měl třeba průměrnou rychlost toho závodu? Já jsem, do, moje nejrychlejší kole je dvě, že s průměrem 200 km v hodině. A jo, ale to je 125 mil, což už je taková ta... To je for. Jako pěkný... To, to, je takový... Takže ten top speed je tam někde kolem, kolem 300? Já, nebo? jsem měl, já jsem měl nejvyšší top speed asi 309 nebo něco takového. Ale většinou pak jsem měl ty motorky, který tolik nejeli, bohužel. Jo. A ty rychlejší tam jezdí třeba 330. Nebo no. i víc možná, teď přesně ne. Kolem 200 mil tam jako... No a to ještě. jsme teď u toho. A teď jdeš kolem těch baráků, těch pangejtů, těch lidí, těch balíků slámy. A tak jako myslíš na to nebo vůbec? No, ne, já ne. Já spíš myslím na to, jak to dobře praje. To, já musíš se snažit držet si tu svoji jakoby, stopu. Že pro mě jenom, furt to mám v hlavě, tam vlastně nehoda na, na manu, když, pro, když, jedeš někde v, jako krajinou, tak dejme tomu. Jo, pokud netrefíš strom. Ale jako v těch, v těch městech nebo obcích tam je to jako docela fatální, no, ne? No, jako Tak v těch vysokých rychlostech jo, no, protože... Tam toho moc nevymyslíš. Tam ten strom nebo barák neuhne prostě. no, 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 no. A na to vůbec nemyslíš? To ne. To jako... Na to myslím předtím, než tam jedu na ty závody, to je vždycky nejhorší. Má je takový jako trýznění, sebetrýznění, že se si prostě říkáme že to všechno se to jako protože to je hrozně náročné, jako finančně, časově, prostě strašně moc jako lidí do toho musí být zapojený a všechno musí klapnout, všech, všechno, všechno, milion věcí musí klapnout. Teď se to všechno podaří a teď už vím, že mám trajekt zaplacený, na cestu naplánovanou a v tu chvíli to ze mě jako spadne ten stres toho plánování a řešení, jestli tam vůbec se dostanu, hlavně kvůli těm penězům a tak. A pak si říkám, ty co jsem to zase udělal, <laughs> jako říká, proč tam zase jedu? Ale tak ten je nejhorší taková, to, jako to si říkám, ty, nevím, jestli tam mám mě, to, jako máš největší pochybnosti, jestli to zvládneš, nebo já teda to tak mám, jo. A, ale když, když, už tam jako jsem, pak jak se tam dostanu, tak on je tam docela takový, jako docela, jako, takový, jako, musí to všechno šlapat, jo. Je tam harmonogram, jsou tam nějaký briefingy, těch je tam docela dost, už musíš jít z jednoho na druhé, tam ti kontrolují motorku, tamhle vybavení, tamhle potřebuješ se to, tak už je to takový, už je to trošku jako do toho, a už, už nemám takovýhle jako tyhle ty nervy, samozřejmě ta nervozita před tím startem jakýkoliv tréninku nebo závodu je veliká, ale už je to taková ta zdravá, taková ta jako, že se, že se vybudí, že se na to jako sou, na to, soustředíš a ve chvíli, kdy už jako jedu, na té trati, tak většinou na tyhle věci nebo vlastně nikdy už na to nemyslím. To už ani nejde. To nejde asi jo. To by bylo je to, je to spíše jenom o tom soustředění se přesně na tu správnost stopu, jak to zajet a když nejlepší třeba v těch trénincích, když už takhle náhodou někdo se jako nachomit nerychlejší, tak přesně nejde to za ním jako dlouho, protože to nejde udržet, ale aspoň třeba nějakou pasáž, jsem si vždycky takhle pomohl, že jsem si nastudoval, tak to mě, to mě, jako bavilo, tak na to jsem si už jako dokázal pak soustředit. A ty jsi říkal v těch že tě baví hodně, když jdeš sám, tak tady na tom manu si to užiješ, ne? Tam si myslím, že, je... že tam jede každý fice méně sám, jo, ne? De facto. Tam jo. jedeš hodně sám, no. Tam jedeš no. hodně sám. Ale to, to je vlastně, to, to, jako mi nevadí, no. To je jako dobře. A eh, jediný jsou tam prostě zrádný jako různý jako věci, který je dobrý, když třeba si někdo, jako, když má šanci, se podívat na někoho, jak to jde. A musíš si to pak vyzkoušet sám, jestli to dáš, tak nebo ne. Ale přesně pak už se zase, jako, zase jako zdokonalo a soustředíš na to sám, protože tak to tam je, no. už jenom i v těch trénincích, i v, v tom závodě většinou jedeš jako sám. No. A když jedeš třeba v dešti, zpomalit to hodně nebo ne, jak to je? No tak… Jaký je rozdíl? Na manu se dešti vlastně ani už nejezdí teďka. Ne? No, je. Tam akorát je ta trať někde třeba mokrá, tak to ještě pustí, A když jako vyloženě dešť, tak, tak se, ne, tak ne, se většinou no, čeká. To se to je to z hlediska té bezpečnosti, že mm -hmm. tam to bylo fakt. Jako tam je problém, ten, že nemůžeš mít mokrý gumy, protože nikdy neprší na celý, na celý části, i když jako občas, jo, ale většinou to je jenom někde. Jo. A ty mezi tím, než přejdeš k té vodě, tak ty mo, mokrý pneumatiky na tom suchu zhulíš jo. a to mm -hmm. je prostě nebezpečný. No. Takže proto se to nedělá. Ale pouštěj to, když je třeba jenom někde po dešti a někde vlhko a už neprší, tak řeknu, jo, dobrý, tam je voda, jenom dávejte pozor. No, tak už je to na tobě, jak se s tím jako popasuješ. No, takže to. Ale já právě ten Mank, ten jsem vyhrál na takovýhle polo trati, jo, Takže vlastně, já jsem vždycky, mi, nikdy mi voda moc nevadila. Jo, i když i u nás třeba, nebo na krátkých tratích, tak nikdy mi ne, nevadila tolik. Nebezpečí tam je furt jako veliký, samozřejmě, ale, ale vlastně jsem většinou na té vodě třeba získával. Takže možná to bylo i díky tomu, i když tam vlastně ten závod toho, ten těch newcomerů, který mi změnil asi život na vždycky, protože tím jsem propadl vlastně jednak tomu týčku a jednak celkově prostě pro mě to bylo jako hrozně hezký, takový vysněný vlastně jako, ani, ani nebyl vysněný, protože pro mě to bylo tak vzdálený, že jsem ani o tom radši nesnil, ale vlastně se stalo něco, co co bych si hrozně přál, jo, a, a, A vlastně neměl jsem to... odvahu na to ani myslet. Přesně, jako, a po, ono se to povedlo, jo, to vlastně jako to vlastně si myslím, že spoustu lidí v životě ani se jako ne, nepovede a já jsem, mám hrozný štěstí, že se mi to povedlo a jsem za to strašně rád. A takže to bylo hrozně úžasná věc, jako jo, a a vyhrál jsem právě na té polomokré trati a, a tam se jezdí takový ty média vlastně, což u nás se moc nejezdí, u nás je buď mokro a dá se to obět i ta osichající trať na těch mokrých gumách a nebo pak suchý. Ale tam právě zdají z toho důvodu, že, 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 ta, že, že ty mokré gumy se tam v podstatě ne, ty se zničí, tak aby se aspoň trošičku pomohlo té motorce nebo tomu ježdění, tak, tak se tam dávají ty média, které relativně něco málo vody odvedou, ale spíše to v rovném směru, když, když jasně, prostě je mokro, tak můžeš jít rychle, je to dobrý. V těch zatáčkách to vlastně nějak moc jako nedrží. Kdyby se prostě... z toho opíral, kdo no, ví, jak to asi jako. ne. Mm -hmm. takže, takže to, a to tam jsem měl poprý v životě na těch gumách. Jako. Měl jsem jel poprý v životě na tom, do toho závodu, jako v obutí. Jo. To bylo taky, to bylo taky hrozná halus, že, že já jsem, všichni tam kupovali, během, protože celou tu dobu tam docela dost jako pršelo, osychalo, pršelo, osychalo. A všichni to tam byli vykoupený, tyhle média, jako na celém ostrově. A já jsem prostě neměl peníze. Já jsem prostě to na těch suchých vždycky nějak přiťapal, jako odjezdil jsem to, ty tréninky. Ale pak ten závod přichází a říkám, ty do toho závodu musím připravit. Tak jsem říkal, tak si je koupím ty gumy. Už to byly úplně moje poslední peníze. Spíš mě, myslím, my máma pocílá, mi posílala, jako ještě vždycky před mami, pošli, prosím tě ještě další peníze. <laughs> a, tak, tak to bylo to, tak tak jsem říkal, tak se je půjdu koupit. No a oni říkají, no my ale nemáme, jsou vyprodaný jako už několik dní. já říkám, ty tak... No. Říkám, no ale počkej, možná nám je přivezou den těsně před závodem, že nám mi je přivezou jedny. No a přivezli, tak, se mi jsem je tam dál a vůbec jsem nevěděl, jak na to mám jet. No tak jsem říkal, no tak půjdu tak nějak, jak budu moc. No, tak, tak a vyšlo to. Právě proto říkám, tam se sešlo jako spoustu věcí, který, který vlastně vlastně způsobili to, že se to povedlo. No. Že to jako, vlastně to měl můžu, jsem štěstí. Můžu jako. jenom Hele, mluvíš o, dost, o, tom, že to stojí hodně peněz. Kolik takový týden na tom manu výjde? Jako? Řádově zase. Nechci žádný detaily, ne, není potřeba. No, ono, kolik, to je, kolik, ono ono to, to, je 14, ono to je 14 dní vlastně. 14 dnů, no. A vím, že ten Manx jsem, ten Manx jsem dělal uh, úplně s nej, nejmíně, jak jsem mohl, nejmenšími nákladama. A já myslím, že to bylo já myslím, že to bylo třeba 200 tisíc. 200 tisíc. No ale pak, jako, když jsem začal jezdit TTčko s dvouma motorkama, jako s litrem i s šestkou, takže tam jdeš pět závodů vlastně a to, no tak je to, tak je to minimálně nějakých 350 tisíc. A to je jako fakt úplně nejméně, co vlastně mm -hmm. jde, jako, 300, 350 tisíc. A na tom se podělí sponzoři, rodina, jo, no, ty, no. tak nějak všechno dohromady. No. Jo, jasně. Tak. A dá se tím živit, třeba tady takovým závodění? No, když vyhráváš, tak jo. <laughs> <laughs> mm. Ale problém je ten, že vlastně už závodí s těma nejlepšíma jezcema na světě, na tom TT s továrníma, že jo, ještěma, s továrním podporou týmu, takže, teda tý, má s tovární podporou, takže Jsi s těma nejlepšíma z nejlepších a vyhrávat tam jako nejde moc už, no. Hmm. Ale když to vyhráváš, když, když dokážeš vyhrát, tak se tím určitě užijíš. Tam a stalo tím. se ti třeba, že by kolem tebe kroužila nějaká továrna, jenom tak jako, že by byly námluvy, jako? Vůbec, ještě ne, ne. To ne, to ne to ale jako docela mě těšilo to, že, že mě tak jako brali, nebo respektujou, že jako vědí o mě. A dostal jsem jednou nabídku, z, ne, ale to nebyl jako továrnou podporovaný tým, ale jeden docela dobrý tým z Anglie, jako, měl jsem nabídku takovou. nabídku no. A bylo to spíš proto, že nedopadlo to, protože jsem samozřejmě to jako bylo, že jsem musel přinést nějaký peníze, ale vlastně bylo to na to, jaký zázemí měli a jaký, jakou úroveň bych mohl jet, to bylo má, relativně jako málo, no. ale já jsem prostě to nějak dohromady nedal a oni pak dali jako jiný anglický jezdce, takže to jako nedopadlo, ale, ale vlastně vůbec mě těšilo jenom to, že, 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 že jsem jako byl ve hře v nějakým takovým no, jako ne, týmu, no, ale to bylo jako to bylo dobrý. Kamila, o tobě známo ještě, že jezdíš rád v Americe. Pověz nám něco o amerických závodech do vrchu. No a to souvisí s tím, že furt hledám nějaké jako výzvy. Nebo... výzvy prostě. no. a, a, a vlastně jako furt nějaký nové věci, no a, a vlastně pod po Peaku, vlastně, že jo, závod do vrchu, Nejvědě... nej... to je zase největší extrém v závodění do vrchu na světě. Pike speak tak samozřejmě jsem potom trochu jako pošilhával a vlastně jsem říkal, to bylo... Kde se to jede přesně, v kterém státě? Je to Colorado. Colorado. Mm -hmm. a, a to je vlastně takový malý výběžek skalistých hor, jako takový trošku bokem. A... a tak jsem si říkal, no je to strašně lejkovat, nevím, jako, nevím, s motorkou, jak se tam dostat, že prostě takový jako to, ale pak jsem si říkal, hele, už jenom s těma zkušenostmi, co jsem měl, že jsem začal závodit, nikdy jsem nevěděl, co to obnáší. Jel jsem na man, i když jsem si myslel, že se tam nedostanu. Vždycky se to nějak povedlo, jako když člověk o tom, o tom jako, nejenom mluví, ale začne jako přemýšlet, jak by se tam dostal, začne prostě to nějak jako, jako hledat, to, hledat, tu cestu. Hledat tu cestu, tak se to prostě mm -hmm. povede většinou, když člověk jako je vytrvalý, tak se to většinou povede. Tak jsem tohle jsem pár let tak jako nadhazoval, no a pak jsem teda, jako musím říct, že to za to může jako vlastně můj takový veliký podporovatel a samozřejmě sponzor a nadšenec a prostě jako tělem i duší motorkář a nejenom, nejenom, motorkář, ale vlastně jako blázen do všech tady toho motosportu Pavel Sovička, který nepodporuje jenom mě, ale podporuje ještě jako jiný, jiný kluky a jiný prostě závodění a tak, tak toho to jako nadchlo. A on říkal, no, tak kdyby to nějak jako myslel vážně, tak, jako, tak já ti podpořím. No. A tak jsem říkal, jo, tak to už by asi šlo. Co? tak jsem začal hledat, jestli jako motorku. Že? Tam se jezdí, bohužel tam prostě zrušili superbajky a supersporty, tady ty třídy, takže se jezdilo jenom na, jenom na naháčích vlastně v podstatě. Jo? Nebo to pravidlo je, že technické technický předpis je takový, že to, to, tam, ta motorka, na který se tam závodí, musí mít z továrny řídka v jednom kuse. Takže jsou to vlastně supermota, en, enduro endurály, ty tam nejsou, e, naháči a takovýhle prostě jako, mm -hmm. takovýhle mm -hmm. jako motorky. Jo, ale to dneska, v dnešní době je vlastně skoro jedno, protože dneska ty naháče litrový jsou v podstatě jenom slíknutý superbajky, že jo, protože to tak jako bych, to je taková móda, no? takže takže jako nebylo problém asi tu motorku si představit, jak se na tom jede, protože to je podobný. Ale vůbec nějakou jako udělat, jo? protože už nešlo jenom o to vzít třeba moji motorku a poslat ji do Ameriky, protože, což by samozřejmě bylo náročné, že já bych tady přišel o motorku že jo, na nějaký měsíc, dva, než se to tam dostane a zpátky. Ale, ale i bych to třeba tomu obětoval, kdyby to bylo jasný, tak bych tady nějaký závody vynechal. A vlastně to. Ale o to nešlo, motor, moje motorka by nepomohla, tak šlo o to buď postavit tu motorku tady, poslat ji tam, anebo zpátky, anebo najít někoho, v Americe, no? což byla vlastně jako logisticky nejlepší možnost, ale vlastně jako tím, že jsme úplně nevěděli moc, tak jsme, tak jsme díky, díky Aleku Kubovi Smržovi, tentokrát mi pomohl Jakub Smrž, tak, který má vlastně díky vlastně, že závodění v, v mistrovství světa superbajků, tak měl velké zkušenosti a velké známosti, tak právě nás seznámil tady s tím letím člověkem s Brianem Sharpem, který stavěl Dukatky vlastně. Jo? Mm -hmm. Závodní Dukatky všem možným týmům, všem možným prostě závodníkům. A jeho to vlastně jaký nadchlo, vlastně říkal, jo, tyho, to bychom mohli jako postavit, no tak slovo dalo slovo a domluvili jsme to úplně těsně před uzávěrkou přihlášek, která je v lednu. Tak to jsme to jsme takhle, to jsme takhle jako vymysleli, domluvili těsně, tak já jsem mohl podat tu přihlášku, protože jsem věděl, že se to stane. Jo? A přesto pak byla taková komunikace zvláštní, že vlastně mi říkala, jo, postavíme to takhle, uděláme to Street Fightera. on říká, že měl už nějaký návrh ten člověk, a my jsem řekl, OK, bereme jako víc něco a, a, tak on říká, jo, nechte to na mě, já to nějak postavím. Tak jsme si furt nějak jako psali a nikdy ještě jsme jako tu motorku neviděli. Jo. A vlastně tu motorku jsem viděl poprvé až na tom parkovišti v tom Colorado Springs v tom městě, před tím, před tím závodem, kde byla technika přejímka, jo. Takže to bylo jako, to bylo takový jako napjatej, napínavá věc. Napínavá a byl jsi věc. nadšený nebo zklamaný, když jsi viděl? Mně se hrozně líbila, jako byla, mm -hmm. byla, hrozně hezká, byla prostě super to, zem, úplně se mi vyhrkly slzy do očí. Že se, a v tu chvíli jsem si uvědomil, že to je, že se to děje, že tam fakt jsem, že ten závod pojedu, že prostě jako, že jsem povedl další nějaký krok, rým, kterým, o kterým jsem ještě ani nesnil, jo, zase další věc, prostě říkám, to je paráda. Ale tam myslím, že Češi moc nejezdí, nebo jazí? Ne, byl tam akorát Jirka je několik let přede mnou jako jediný motorkář vlastně. Tam mm. jinak nikdo z Čechu nebyl, akorát ještě charou s autem, že jo, ono to je hlavně jako autový závod. Motorky Ty motorky jsou takové motorky, jako, tam tak jako bokem. No. Mm. no, ale protože to je prostě už vyasfaltovaný až nahoru, že jo, tak, tak to samozřejmě umožňuje prostě tady tu rychlejší jízdu a to, to je to, co mi lákalo na tom, no, takže... takže tak to, no, tak, jsem, tak jsem, byl úplně dojatý z toho, že se to povedlo, že, že, tam jsme, že tam prostě ta, ta motorka která krásná. A to prostě. bylo v kterém roce tady to? 2019. 2019. No. A, a, takže tohle bylo, tohle bylo prostě... No jaký, čím je tenhle ten závod jako charakteristický, nebo co je tam, co to je za závod, závod do vrchu? Ale je to, je to v, šílený je to v tom, že vlastně to, co si představíš u nás závody do vrchu, jsou prostě kopce. Tohle to je hora. Hmm. Normálně kamená, skalnatá, prostě šílený masiv, prostě hora. A je tam prostě taková nějaká cesta, která tam po se závodí, ale je to vlastně 20 kilometrů. Jedeš tam... na čas, jeden po druhém, jo? Nejde je to, jedeš na čas, jedeš nepojdem, na čas, takovým tím způsobem, toho, toho, jak se jdou ty závody do vrchu, jede každý zvlášť na čas. No ale prostě to prostředí je strašně extrémní, to prostě nejde jako zase k ničemu moc jako přirovnat, to je spíš taková jako vysokohorská už turistika že vlastně jseš, že jsi jako tam je start závodu je 2800 metrů nad mořem je start teprve to už je to už samo o sobě je dost jako jo jenom je 4300 metrů nad mořem že? Uh -huh. a to třeba byla výška, v které jsem v životě do té doby nebyl jo já jsem vůbec nevěděl tak jaký to bude jo protože uh, protože já jsem třeba z lyží znám třeba v falpách že ho, jsem to, to, na, to, na ty 3000 metrů jako dostaneš a tam jsem nikdy neměl žádný problém, tak jsem si říkal, jak to bude dobrý. No, pak jsme tam přijeli a třeba v té výšce 3900, už se mi normálně začala motat hlava, bylo mi blbě a prostě jako ten první, jako první den, když jsme tam přijeli, tak, jsem, tak jsem byl takový jako z toho, říkám, hned se tam jenem podívat, že tam můžeš, to je v Národním parku, tak tam si jenom zaplatíš stupný a autem můžeš vyjet až nahoru, prostě přesně po té trati. Tak, se tak jsme tam takhle jeli a přesně jsme zastavovali a ty říká, ne, blbě, teď já vůbec nevím, jak to dojedu, jako jo, protože naraz jsem byl takový trošku jako rozčarovaný a vůbec jsem si nebyl jistý, jestli to zvládnu. Prostě, jo. Navíc ještě nás tam stihla nějaká sněhová bouře, jo, což prostě bylo úplně šílený. Jenže pak ti to dojde, jo, Tam, je, tam jsou bariéry sněhu na, na kolem těch 4000, už prostě ten sníh ani jako nerostá. Je, jako, jo, tam takže furt. Přestože je teplo, tak, nebo teplo, ono tam bylo kolem 10 stupňů, třeba když bylo jako teplo, ale dole máš přesně, dole máš ještě 30, jo, v těch 2800 a pak zase je, to, je to hrozný rozdíl, jo, prostě mm -hmm. každý mm -hmm. těch 100 metrů nebo 50 metrů vejškových prostě bylo znát, jo, a, a, to pro mě byla jako zkušenost naprosto jako unikátní, protože já jsem nikdy, byť mám hory hrozně rád, ale nikdy vždycky jsem vždycky akorát na liže a, a, a takhle jsem to neznal. Takže tohle byla prostě pro mě úplně jako unikátní věc, úplně úplně jako šíleně jako vlastně i trochu složitá, protože jsem nevěděl jak se s tím mám popasovat, no a naštěstí jsme měli ještě asi čtyři dny před tím, než se tam začalo trénovat, tak jsme tam byli jako poprvé. Tak já jsem tam byl druhý den už to bylo lepší, když jsme tam měli třetí den už to bylo zase trochu lepší, pak jsem říkal, no tak to nějak snad dám, no, tak to pak jsme Jak byli... reaguje motorka v takové výšce? No, pak jako ztrácí výkon, ztrácí mm. výkon u toho dvouvalce, to bylo jako docela taky znát. A Uh, ale vlastně, já jsem já to, říkám jako ze srandy, ale vlastně to bylo fakt pro mě dobře, jo? protože já jsem vlastně se nemusel prát s nějakou hroznou jako bestí a měl, protože jsem měl co dělat sám se sebou, jo? Abych, mm. abych, jako byl v pohodě a zároveň i to, že jsem jako byl poprvé, tak jsem nechtěl jako žádný divočiny, takže, takže to, bylo, to, bylo, vlastně taková, taková jako dobrá věc, spíš, že to nejelo tolik. Jo? A je to znát, na všem to je znát samozřejmě, jednak na tobě, jednak na té unavě i ty motorky a prostě ta výčka je, to se nedá k ničemu moc jako přirovnat, na to se nedá nějak moc jako připravit, no. mm. takže, takže, to bylo to, no. samozřejmě ta trati je úplně šílená, je klikatá, že jo, hrozně, jsou tam různé pasáže, ono je to rozdělený na tři části, a ta spodní část je normálně, to je taková, to by se dalo trochu přirovnat k tomu našemu jako road racingu, k tomu na těch přírodních tratích, že to jsou takové zatáčky ještě mezi stromama, ještě jako docela takový jako dobrý. No ale pak to začne stoupat dál a, a, mizí stromy a už jsou jenom srázy dolů kamený, a to prostě jsou tu klikatý cesty. A vlastně hlavně tam jedeš furt jako za kopec, furt jedeš na jednu stranu na slepo, jo, ať je to jakoby po takhle po kopci nebo na druhou stranu, vždycky je to na jednu stranu na slepo, takže musíš vědět, jestli tam je jako jedna zatáčka, pomalá nebo rychlá, jo, prostě jak to navazuje, tohle v tom je to hrozně zrádný. No a v některých místech nejsou ani svodidla, takže normálně tam pak se spodíval hrozný zráz dolů. Mm. Mm. Ale zase, to je stejně jak na tom, ano, jak se ptal, jestli si uvědomíš ty, ty ty, ty kraje nebo ty domy a to, tak ani tady si ten sráz neuvědomuješ. Až když jsme pak si dolů, když už se to vyjelo nahoru a si jsme dolů, tak jsem si říkal, jak já to jenom tak jako nakouknu na kraji. Ne? Taky to trošku se no? <laughs> Což to bylo jako šílený, no. Mm. Tak co mám z toho? Hrozně hezký fotky, jak tam jdeš třeba na koleni a fakt tam vidíš, že prostě jenom ten okraj a sráz dolů, jo, to prostě, jsou, to prostě jsou, to prostě jsou, to prostředí tam bylo Úplně úžasný, úplně úžasný, to fakt musím říct, že to prostě jsem si nedokázal představit, jaký to bude jet takhle v horách, prostě to je fakt v horách, to není jako mm. už do kopce, mm. to už jdeš nahoru prostě, jo, to zdoláváš horu a ono to tak je, protože pak si uvědomíš, že vlastně, že to počasí tam jako je, to hraje tu hlavní roli, jo, protože tam jako nevíš, že si bude pršet nebo sněžit nebo prostě jak fouká vítr, tak vlastně musíš spíš jako si přát, aby ta hora tě pustila k sobě vlastně. Ono to tak fakt jako zní tak jako trošku jako mysticky, ale vlastně je to, je to tak, jo. A Já to si budeme, až když tam seš, a když tam seš, koukáš tam, jo. A ještě další, co umocňovalo tu atmosféru, byly ty raní tréninky, protože to je Národní park. Aby tam oni vůbec umožnili ten závod je, tak ty tréninky se musí jet do 9 hodin od ráno, do 9, v mm -hmm. devět ráno už musí být všichni pryč z té hory, jako Otvírá závodníci. Se park. Takže Přesně, otvírá se park, takže závodníci musí vyprýt Takže ten nájezd tam už byl někdy ve tři hodiny ráno. To je ještě tma. Mm -hmm. A teď prostě záleží, která ta, která ta pasáž se trénuje, protože se trénuje, jak jsem říkal, to je rozdělený na tři části a ty trénuješ jenom jednu tu část, jeden den. jo A trénuješ se čtyři dny, takže ty máš všechny tři části a pak jednu navíc dostaneš, jako bonus takový. No a my jsme začínali teda na té spodní části, což bylo dobře pro mě i na tu aklimatizaci, že to nebylo v takové vešce a, a vlastně tak, že ty se musíš nejdřív tou vstupní bránou, protože ta jediný, jak se tam dostaneš, je jedna cesta a ta je začíná vstupní bránou do parku. Jo? Mm. Takže chvíli stoupáš jako vůbec tím parkem, pak se dostaneš na tu jako start toho závodu a pak vlastně, když jedeš třeba ty další pasáže, tak musíš ještě šplhat vejš. Prostě, jo. Proto si najíždí už takhle brzy, někdy už vlastně o půl třetí otvírali ty brány. No, jsi rozespalý, že koukáš tam pod mě, musíš vybalovat tam a přijedeš tam přesně a jsi prostě v přírodě, jsi v horách, jsi prostě tam nikde nikdo není. Žádný jako světla pouliční nebo prostě něco. Takže všichni čelovku pěkně vytahuješ prostě. Motorka ty... má světlo? Motor motorka nemá světlo. Nemám. Takže vytahuješ ty ty a a teď jsme měli jako briefing třeba ve 4 hodiny ráno těch jezdců, jako každý, den, vždycky před tím tréninkem, vždycky jako briefing jezdců. A oni nám řekli třeba, jo, v noci foukal hodně vítr, dávejte pozor, možná budou nějaký šutry na trati. Jo, a to je všechno, co jako řeknou, protože tam nejsou žádný jako úklid, nejsou žádný traťáci, úklidový čety nebo prostě, prostě něco. jak to je, tak to je. Tak to je, jo, tak hmm. oni řekli, prostě to dávejte pozor. No? A jako první jízda, jako se vždycky vyjela, tak taková, oni tomu říkají, Uh, sighting run, jakože všichni pohromadě jo, a takovým jako lehkým tempem. Právě proto, aby jsme se na to podívali, kdyby tam náhodou něco bylo jako vyloženě jako špatně. No, to se jako pro... A ta se vyjížděla ještě v podstatě jako zatmě za skoro. Jo. Až potom, těsně potom, co jsme sjeli dolů, pak se dostane to sluníčko už jako spoza horizontu a naráz je trošku jako světlo, ale proto tam jsou třeba unikátní Krásné ty fotky, unikátní ty světla, jo, že tam vlastně je to, hmm, to, to slunce mazet. nízko, tak. ale hlavně v těch horách seš sám, nebo spíš s těma dalšíma šílencema. A tohle přesně jsem si uvědomoval, to byly hrozně hezký okamžiky, když jsme jeli, že ten trénink se jede taky tak, že jede už po jednom, jo, a to třeba byla ta skupina těch 30 motorek, se třeba jako jeli po jednom. A ty, ty když jsi vyjel nahoru, tak se vlastně jenom otočil vlastně a zajel si a zastavil se tam. Jo? A čekal se, až vyjdou další, až vyjdou všichni, tak pak si jelo dolů, že jo? V, jako v tom hromadném svozu. A v tu chvíli, když se tam, když jsi tam vyjel nahoru na ten úsek, vypneš tu motorku a ta ta, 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 co jede za tebou, ta ještě někde dál není slyšet, tak jsi úplně v tom, v tom tichu, v tom té hmm. přírodě. Hmm. Fouká ten vítr v těch stromech, třeba když to ještě slyšíš. Až potom slyšíš, že tam nějaký burácení hrozný motor, tak si vlastně v tu chvíli si uvědomíš tu extrémnost té situace, jo, že jsi v Národním parku v horách, kde prostě jede nějaký magor, jako co nejrychleji na motorce, na motorce, co to vlastně. jde. Jako, a tady hmm. to, to, prostě úžasný, úžasný jako momenty v, tom, jako, v tom, jak se ty extrémy potkávají, vlastně to prostředí, samozřejmě ty závody. Jo, a Tohle je v tom, to je úžasný, v tom to je naprosto jako ten dotyk té přírody, tam je strašně zná. To třeba na tom manuje krásná příroda, všechno nádherný, ale je to hrozný šrumec, je to prostě všechno zavřený, musíš, jo, jsi tam prostě, je to, je, je to prostě, jsou to závody profi. Tohle je takový víc v přírodě, že tam jako jsi fakt jako na kraji někde, na tom, na tom kopci prostě tam jako blbneš. Prostě, že se tam s, Ale je vidět, že jsi úplně držil. rozářený. Ty jako, jak, to fakt, teď je úplně vidět, jak Ne, jak je to, jako já, je, je to, hele, to je tak strašně silný, to jsou tyhle a ten a ten PXP, to jsou tak strašně silný zážitky. Jak kdykoliv o tom mluvím, tak tam úplně jsem, jo, úplně no, to, já vidím to vidím a úplně to na mě působí. To a je to prostě nádherný. Jako, to jsou, já jsem fakt strašně rád za tyhle ty že jsem se tam dostal. No, za tyhle ty no, a tam byl v roce 19, tak teďka to bylo takový složitý 2021, nebo 2021 doufáme, že ještě nebude složitý, nebo už ne tolik. Máš nějaký další cíl, že jsi říkal, na ten mám to tak nějak přišlo, do Ameriky to tak nějak přišlo, je něco, co ještě by mohlo jen tak přijít? Já jsem si chtěl ještě splnit, a to jsem rád, to se mi povedlo zároveň v tom uh, Spike Speakem v tom roce 19, to byl Astro Grand Prix, a to je vlastně v Severním Jirsku taková strašně rychlá tráť, která má taky hrozně velkou tradici a jezdí tam strašně dlouho závody. Tak tam jsem byl, to jsem si splnil, to bylo úžasný, taky to bylo nádherný. No a jako cíle, no mám, jasně, že jo, jasně, <laughs> jako, za jsou furt ještě nějaký velký trati, na který jsem ne, jako třeba Northwest mm -hmm. v Severním Mirsku taky, nebo Macau, ale tam je těžký se dostat, protože třeba mm -hmm. tam dostat pozvánku vlastně na to Macau. A to nedostaneš taky jen tak, že jo? musíš absolvovat nějaký ty velký závody, mít za sebou třeba tým nebo prostě něco, ale nevzdávám to nebo jako neřeším to už tolik, netlačím, na, jako rozhodně netlačím u ničeho už, jako že bych se někam chtěl vyroženě hnát, to ne, ale jsou, jsou nějaký závody, které bych chtěl zkusit, nebo zkusit si třeba zajet nějakou 24 hodinový závod, jako vytrvalostní s někým. Jo, to je výzva to, to je třeba věc, která mě taky strašně láká. Jo, je, to, je to teda to okruhové závodění, ale myslím si, že bych, že bych to nějak jako byl schopný jako zajet a je tam právě ta veliká výzva jako na, to, na, toho člověka, na to, jezdce, že ho vydržet prostě tu zátěž. Tu zátěž hmm. jakoby, jo. Takže tohle to bych si chtěl ještě někdy vyzkoušet. No. Takže jako mám, samozřejmě mám výzvy ještě, ale už to beru tak, že i to vlastně díky této tý, tý podělané době je to takový, že, že se ne, nemůžeš zatím moc hnát, ani nechci, takže spíš to nechám, aby to, aby to, třeba přišlo, nebo když bude šance, tak samozřejmě to rád využiju. A určitě se jako ještě, dokud mi to bude dělat radost, tak, tak chci, chci určitě jako zkoušet tyhle ty výzvy a příležitosti. Dovol ještě pár osobních otázek. Co ten tvůj brácha? Jako? Ten se k motorkám vrátil, nevrátil? Nebo... No, e... zkoušel Já Na začátku to... byl významná postava v tým životě. Jo, byl, byl a vlastně byl a pak, pak jako se odstěhoval prostě, bydlel jinde, bydlel v té Anglii a vrátil se a zkus, zkusil si to a byl jako velmi šikovný. On fakt byl jako dobrý, on byl z začátku vlastně rychlejší než já. A já jsem ho teda pak jako začal porážet, a což se mu moc nelíbilo, ale jako byl fakt dobrý, fakt dobrý, šikovný a byl šikovný i po třeba, nevím, řeknu, 4-5 let pauza. Zkusil mm. si to a byl zase rychlej. Bylo prostě, to v něm, v něm, jo? to je prostě. Ale e, hodně ho to stáhlo na auta, právě na závodění do, vrchu. A takže dovez si z Anglie, si dovez Subaru tenkrát a začal závodit právě do vrchu a byl dobrý. Prostě, no, takže, takže, ho to nadchlo a začal v tom e, jezdit. No a vlastně loni, předloni byl mistr republiky vlastně v té třídě. Takže jezdí závody a jezdí teda auta do vrchu, a teď trak taky mají takový divný období, že se moc jako nezávodí no, jasný, a je to tak. prostě takový, že je to strašně jako špatný. Takže je plechovkář. Ale je plechovkář, no. Ale na motorce to umí velmi dobře. Jako Já tomu věřím. To, jako, to, se musí nechat. Já tomu věřím. A čím, <laughs> ještě mi řekni, Kamile, čím ty se vlastně živíš? Protože jsem teda z toho samozřejmě vyrozuměl, že motorka má ne. Motorky tě spíš tam utrácíš, takže kde no. přijímáš? Jako? Hele, jsem, čím se živíš? Jsem, to, jsem uh, grafik. Uh, vlastně Přestože jsem původně úplně grafik, ale jsem vlastně celý život jako grafik, moje první práce byla grafik a u toho jsem zůstal, ale studoval jsem vlastně na, dá se říct, ajťáka nebo programátora, jo. Takže, takže k tomu mě svedlo až vlastně na té na vešce, když jsem měl první brigádu, tak jsem šel dělat do lidových novin. Grafika vlastně, jo. Počkej, jsem... grafika jako nemůžeš dělat, jen tak Jaká budu dělat grafika, na tom musíš být nějaký nadání, výtvarní <laughs> no, nebo já něco. Já jsem, tak ne, nešel jsem dělat úplně hned jako, jako nějakýho jako šefa grafiku, ale je pravda, že můj táta je totiž fotograf, fotograf-výtvarník a, a, a vlastně mu vycházely knížky u nás a fotil hodně přírodu a celkově takové jako umění a Uh, on měl malý, ve žáře měl malý reklamní studio a já vlastně už jako při těch školách jsem mu tam vždycky pomáhal na brigádách. Můj, tát, můj brácha u něj vlastně pracoval a, a takže jsem tím trošku byl jako líznutej od malička dá se říct, a tak jsem to tak nějak vnímal. Takže tohle to byla věc, kterou jsem jako uměl, byť to nebyla věc, kterou jsem si myslel, že budu dělat v životě, jo. Mm -hmm. Ale vlastně díky těm novinám jsem postupně rostl i v tomhle směru a jsem se časem, že mi to hrozně baví, že to je jako rozmanitý. Je to hlavně tvořivá činnost, to mě strašně baví, jako něco tvořit, nejenom něco vzít. A prostě to jakoby... Ne, jako grafik děláš, já nevím, loga, děláš návrhy reklam? Teď nebo... už prostě dělám, vlastně, začal jsem tím, že jsem jenom upravoval fotky, aby se mohly vytisknout, aby byly dostatečně jako v dostatečné kvalitě natisknutí. Pak jsem začal jako lák, říká, lámat ty stránky, že mm. rovnou se to mm. jako upravil. No a teď už je to vlastně, jako, že to vymýšlím, jak se to dělá, jo, mm -hmm. vymýšlím mm -hmm. přesně loga, dělám různý tyhle ty celý jako identity vlastně různých jako značek, společností, dělám vlastně v Čech News centru vedavatelství, který je jedno z největších vydavatelství u nás a tam právě máme na starosti různý, děláme časopisy, se dělá redesign a no, takovýhle věci. Jak tak se ti líbí naše logo Motopaku? <laughs> Prošlo by u tebe? No, to je krásný. To by? Nejlepší je vždycky, když tam může být ta osoba nebo nějakým způsobem osobitý, takže to je, ne, super. To tak to, zní radost. To je země. Země. Dokonce no to... moje logo vlastně, závodní teda, jako, tak jsem si taky udělal jako ze, své svý jako hlavy, to takové jenom načetnutá vlastně. Takže to, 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 k tomu jako mám dobrý vztah. Tady k tomu. Tvoje hlava je moje poslední otázka, protože samozřejmě mě extrémně štveš, protože mám takovýhle vlasy, ty vole, to já jsem měl, to je můj celoživotní sen, dopadlo to, jak to dopadlo, s tím už co něco udělám, ale tohle je prostě moje celoživotní, tak jak normálně nejsem naprosto závislý člověk, tak takovýhle vlasy, hele. Tohle ještě bych Vždy. chtěl umět zpívat, abych chtěl být rokový zpěvák, kdybych se znovu narodil. To, to by bylo dobrý, jako dokonal taky dokonal. bych chtěl být roková hvězda, no, no a to se mi nepovede. No ale, no, ale máš tomu teda výšek, no <laughs> jak se dostáváš vůbec do přilby takový vlasy? No to je jako častá otázka, ale jako ty helmy jsou tak těsný, že tam ti ty vlasy při, připlácnou, ať chceš nebo nechceš, ale jediný, co je třeba zajímavý a to jsem jako nevěděl, kud jsem no, to mít aspoň o půl čísla větší helmu, to přece. Ale já mám, já mám právě dokonce, to vypadá, že mám velkou hlavu, ale já mám má M -ko, velikost mm -hmm. jo, helmy, takže vlastně jako spíš I mělčí. s vlasama. I s vlasama, no? No. <laughs> A, e, jediný, v čem si musím dát pozor, když se jako to je s těma vlasama, když si jako dám helmu, tak on si to jako splácí, Ale za ti lezou jako spoza helmy ben. A musím si je stáhnout vlastně jako dozadu vždycky, protože když se nechám trošku jako takhle, tak oni se třepou a normálně v těch rychlost, v rychlosti, úplně sekaj, podaj do, do krku. A to je prostě úplně nesnesitelná někdy bolest. Bys neřekl jako vlasem, mm, jak to může strašně já bolet. Já jsem nemám moc zkušenost. Jako zkušenosti. <laughs> Nechtěl jsem to, ale prostě... <laughs> ale já zase umím pěkně to... leštit tu hlavu, víš? <laughs> <laughs> a to mám jinak. Takže to je jediný. A co je teda strašně nepříjemný, když už jim mám jako, jako, delší takhle, tak když třeba jedu na ten ať jsou to tréninky, nebo, nebo třeba víkend závodní, tak po tom víkendu, jak, jak to vlastně leze ven, tak to je strašně zacuchaný, jako jo, a to je normálně, jako úplně, rozčesat to, rozčesat pak to asi vlastně musí být, někde, to si myslím, úplně vytrhávat. Hmm. A holky, co mají dlouhý vlastně, jak si dají do culíku, že jo, to je jako dobrý, ale já to docelíku ještě nedám a, a, je to hrozně jako nepříjemný. Mm, Takže je to, taky si myslím, že je to velká starosta. No. Je to a jako ne? daň za to. Te... <laughs> Ty vole, třeba bych za to dál za takovou daň. Ale ne. No, jako ne, já Jsem, jako, jo, je to takové, to, to, zvláštní. Já jsem... A je to tvoje poznávací znamení, ne? Každý tě na kilometry no, jo, jo, je, to, je to takový, že vlastně mě to jako trochu baví, že to je taková jasný, jako, je trošku jako Máš krásně, vlastně škoda je taková Ta jako, věc. A, nynosit. vlastně mi to, no a, a, jinak je to v osobním životě mi to nevadí vůbec, nebo prostě je to jako v pohodě. Takže to, ale já jsem měl, tohle taky vzniklo, já jsem ty dlouhé vlastně nechtěl mít jako dlouhý, ale vzniklo to za jedné sásky, když, když, já jsem nosil krátký vlasy, jako má přesaný nahoru, že jo, klasicky jako kluci. Ale jednou jsme zase někde v hospodě se, se, s někým sadil, protože jsem strašně často chodil k holiči. A prostě jsem říkal, a, tjo, ta, a my řekl, měl, schválně, že to vydrží tři měsíce. No a tak jsem to jako, tak jsem to jako, tak nějak jako se zatnutýma zubama vydržel, že to jsem měl hlavu jako úplně takový, že jo, mm. No, ale pak jsem říkal, když jsem to vydržel tři měsíce, tak už to vydržím díl. A pak, jak to přirostlo, tak už to, tak už vlastně pak je to dobré. Jako, Mám no, jen určitě pozitivní tako, hlasy, a. Jako, no, tak přesně, tak už jsem si to Holky Polky asi taky nevím. se jako docela tak jako říkali dobrý. Ale to já nevím. Ne, nevím. Že, jenom tak jako <laughs> teoreticky, já to neznám, bohužel nemám, nemám osobní <laughs> okay. zkušenost. <to> ne. <laughs> ne, ne, jako jo, to, je to dobrý, že se to líbí. Tak. Nevím. Kamila, no, a kde tě uvidíme? V Hořicích? Pojedeš do Hořic, když budou závody? no jasně, já bych chtěl být kdekoliv. teď to děláme těsně před jarní cenou v Brně, která je, ale byla změněná, změněný termín, takže já krom toho dělám ještě motoškolu svoji vlastně, jo. Takže, takže se to zrovna trefilo na termíny, kdy už mám motoškolu a už prostě eh, si to nemůžu dovolit jakoby to zrušit, takže budu přednost dát bohužel motoškole, takže na jarní ceně nebudu zase brzí mě to, ale říkal jsem si, že už teďka budu využívat jako každý příležitosti, co půjde na závody. A jinak přesně na to chci navázat, že budu, budu kdekoliv to půjde. No. Takže doufejme, že Hořice, doufejme, že ty evropské závody i se taky nějaký pojedou, nebo že to je to prostě hrozně jako pro všechny strašně těžká doba. Je, no, je. A nejenom pro nás. A jichce, blbě ale... se plánuje. To je přesně to, co jsem chtěl říct, že to je mm. strašně těžký pro ty pořadatele, protože pro ně to je nějaká že ho, hrozně dlouhou, dlouhou dobu naplánovaná akce, mm. která má nějaký posloupnosti, nějaký návaznosti a to je prostě pro ně to strašně jako nepříjemný. Takže uh, bych jim rád hrozně držel, nebudu jim držet palce a budu hlavně všem držet palce, aby, aby to prostě se nějak rozjelo, no, protože ten život v místnosti zavřený prostě není dobrý, že jo, jako vši, zvlášť pro nás všichni, při všechny příznivce jedný stopy, která právě nám dává tu svobodu, že jo, kam kamkoliv, dělat cokoliv a tohle prostě nemůžeme, jo, tak je to... A ty jsi z Vysočiny původně, nebo vlastně tam, jsi tam vlastně plus minus skoro furt, Jezdíš i ty sám jako takhle na motorce jen tak, jako si jezdíš no, jezdí, projekt třeba někam na kafé jezdím, nebo jezdím, s kamarádama? Já jsem, určitě, já jsem dlouho právě, když jsem jezdil na těch jak jsem na to neměl moc čas a, a, ne, a teď jako je to takový lepší a hodně se k tomu vracím, hrozně prostě mě to baví i třeba s tou motoškolou, jako jsem se sám s, jako donutil se vrátit na ty silnice, a byť ten provoz je šílený prostě a, a ty těch jako blbců těch v autech jezdí, a nejenom v autech jezdí, prostě hrozně moc a je to prostě jako nepříjemný, ale furt je to jako veliká radost, můžeš vyrazit, prostě vnímáš to na té motorce, vnímáš tu krajinu prostě úplně jinak. Je to úžasný a já jsem rád, že to já mám dokonce právě, mám jako svoji osobní motorku, mám Triumph Truxton, což je Cafe Racer vlastně, no? a je to starší rok, není to ten, ten moderní už, je to ten starší ročník, a to je taková, jako ono se to, já tomu říkám prdlavka, jo? ono se to tak jako třepe to. ale jako jede to docela dobře. A, a tak na tom jezdím hrozně rád, jo, protože mě to nenutí, jako nějaký rychlosti. Mm. Zároveň si to užívám, jako je to super, mám to hrozně rád, no. Takže jako právě, jako, že ty motorky mě baví ze všech možných stran, ze všech možných, jako, úhlů a hrozně mě to těší, takže, takže strašně, strašně rád takhle někam vyrážím. I třeba byť nemám osobně, ale i když mám možnost třeba na krosce se svést, prostě po lese na Enduru, jako to miluju prostě taky, jo. takže jako evidentně vlastně ty, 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 dvě, dvě kola nebo jedna stopa mě strašně jako uchvátila, vlastně to mě jako poznamenalo asi na dobro, což jsem rád, ale vlastně. Super. No takhle budu sledovat hořice, když budou, tak snad na tebe přijedu podívat. Já budu moc Naždém rád určitě, a, určitě. a budu moc rád, že tam, když tam budou všichni a Samozřejmě všichni diváci, nejenom já všichni, počítám, že všichni, všichni diváci motoplku se na tebe přijdem tak, podívat. Tak, tak, to, to Děkuju moc, za hrozně příjemné povídání, uteklo to jak voda. Držím ti palce, aby se ti tak. dařilo v profesním i osobním životě, a hlavně, nebo hlavně na těch motorkách. Ono je to všechno dohromady, já nechci nic z toho jako je to vždycky, Myslím no. si, že přátelé, co? Bylo to hezký. Kamil moc... Holán, výborný vypravěč, příjemný člověk. Já moc děkuji za pozvání, bylo to fajn a přesně budu se hrozně těšit na všechny, na, až se potkáme někde venku, na, na trati nebo na silnici. No, myslím se líbí, že až pojedu po Vysočině budu koukat po těch tvých vlasech, <laughs> který ti tak závidím. A určitě, jo, tě, tě, určitě tě rád tě uvidím. Kamele, díky moc. Děkujeme, díky moc, přátelé, vám taky děkuji, že jste nás poslouchali. Doufám, že jste si to užili, tak já o tom v podstatě nepochybuju. No a když se vám tenhle díl líbil, tak se podívejte třeba i na nějaký příští. Zase s někým zajímavým a, a poutavým vypravěčem. Mějte se hezky a jezděte s rozumem.